Dvojka uvádí blízká setkání. Krychlič, Šmejdi, Nadační fond Příběhy, pořad Gejzír. To jsou jedny z mnoha projektů, které spojuje jméno novinářky, dokumentaristky a hlavně ženy s velkým odhodláním pomáhat Silvie Dymákové, která je mým blízkým setkáním. Dobrý den, Silvo. Dobrý den. Prosím vás, máte vy vůbec nějaký zlozvyk, který vás pro nás na chvilku poličtí, abych neměla pocit, že se tady bavím s dokonalou ženou? No, tak já teď na úvod hned potěším mého muže. Ano, mám velký zlozvyk, já vlastně ani nevím, jak to vzniklo, ale já si vlastně vždycky permanentně sundávám jednu ponožku a tu někde nechám válet. A takže vlastně nám se po bytě vždycky válí ponožky, ale vždycky jenom jako ty v počtu jeden kus. Tak myslím si, že tohle je něco, co vás trochu poličtilo, přesto bych to neviděla jako něco zásadního. Dneska si budu povídat s dokumentaristkou, novinářkou a člověkem, který má ohromné nutkání pomáhat, Silvou Dymákovou. Ano, a mé dnešní blízké setkání dokumentaristka a novinářka Silvie Dymáková. Silvo, otázka na úvod. Co bylo dříve, vejce nebo slepice? To znamená, bylo u vás nejdříve nutkání věnovat se sociálním tématům nebo touha stát se novinářkou a dokumentaristkou, točit o tom? U mě se to vždycky prolínalo a já si pamatuju, že když jsem byla na střední škole, tak jsem si dělala nějaký test, který se týkal volby povolání budoucího. Co vám vyšlo? Sociální pracovník. A já jsem to tehdy zahodila a říkala jsem, to je úplně blbý. Vůbec to jako nefunguje, já chci přece dělat v té televizi. A tak jsem nastoupila do televize a zjistila jsem, že tam vlastně inklinuju pořád k těm sociálním tématům. A vždycky jsem si to strašně užívala, když se ta mediální televizní moc dala využít vlastně k dobrému prospěchu. To znamená, když se třeba nějakou reportáží dalo někomu pomoct. To jsem vždycky fakt milovala moc. Jaký byl ten úplně první příběh, který vás natolik pohltil, že jste si řekla, to chci točit, to chci vyprávět. Ten první zlomový, kdy to vlastně všechno začalo a spustilo se. Já se teda omlouvám, Míšo, já vůbec nevím, protože fakt jsem do toho zpravodajství nastoupila jako velmi mladá. Mně bylo 17, když jsem začala točit regionální zpravodajství v televizi Půl v Hradci Králové. A těch příběhů bylo tolik, že se mi to slilo do jedné koule. Vůbec nevím, omlouvám se. Nevadí, a byl nějaký prvotní impuls, který si pamatujete ze svého života, klidně jako malá Silva, když jste si řekla, já se tomu chci věnovat, chci něco takového dělat, chci pomáhat lidem, chci vyprávět jejich příběhy. Když jsem si to zkoušela analyzovat vlastně ve svém životě, tak to místo, který v tomhle smyslu, jak vy říkáte, tak to místo, který já vnímám, že jakoby zasvítilo, tak byl můj pobyt v Hamzově dětské léčebně v Košumberku, protože já jsem měla úraz páteře, já jsem měla kompresivní tříštivou frakturu několika obratlů a musela jsem rehabilitovat, musela jsem se učit znova chodit a byla jsem tam. A byla jsem tam poměrně dlouho a tam vlastně se ukázalo, že tam velmi bují šikana a já jsem nebyla ta šikanovaná, ale nechtěla jsem být přihlížejícím, nechtěla jsem se dívat, jak někdo šikanuje někoho mladšího a začala jsem se vlastně tam těch mladších kluků zastávat a chtěla jsem, aby se to tam vlastně nedělo. Takže pokud bychom nějaký místo v mém životě měli označit jako spouštěč, kde jsem poprvé pocítila tuhle touhu, tak to bylo tam. Ono to potom zase jako usnulo, na několik let to odjelo z mýho života, tohle pnutí, ale postupně se to tam vlastně organicky vrátilo zpátky. Vaše práce často odhaluje nepříjemné pravdy a skutečnosti situace. Jak se vyrovnáváte s emocemi, když stojíte uprostřed těch silných lidských příběhů? Jak s tím pracujete? Protože já se ptám, protože jsem ta typická plačka, která se rozpláče u všeho a kterou hýbou ty emoce, tak jestli máte nějaký trik na tom, jak zůstat stoicky klidná, vyřešit tu situaci, protože tím lépe pomůžete. Ono se to vyvíjí samozřejmě během let. Tím, jak už se v tom poměrně dlouho pohybuju, tak některé ty věci vnímám jinak. Samozřejmě dneska už nechci říct, že jsem úplně nevěřící Tomáš, ale dneska už jsem v módu, že několikrát radši ověřuju, než uvěřím té verzi, která mi je vlastně podávaná, protože ne vždycky. To je tak, jak nám je předkládáno, ale záleží, jak se zrovna já cítím, jak sama sebe třeba v té dané životní etapě dokážu opečovat, protože když třeba řeším nějaké soukromé věci nebo se třeba nedaří v soukromí až tak úplně, tak potom pochopitelně se vás ty věci dotýkají víc, než když jste jakoby pevně stabilizovaná.
Takže vlastně jediný, co se mi zatím osvědčilo nejvíc, je pochopitelně důkladná psychohygiena, to je takový vlastně jako zvláštní pojem, ale co mě hodně pomáhá vždycky, tak je voda. Voda prostě ta všechno To směje. je váš živel. Voda je můj živel, no, určitě. Takže když ne bazén nebo řeka, tak aspoň Vanu. vanu. Rozhodně, když potřebuju se očistit, tak když mě něco opravdu vlastně jako dusí a zmáhá, tak i vana to dokáže odníst pryč. Vy jste se nejvíc dostala, předpokládám, do podvědomí diváků a myslím, že i posluchačů svým celovečerním dokumentem Šmejdi, za který jste dokonce získala Českého lva. O tom, jak to všechno začalo, kde byl ten prvotní impuls, o tom si za chvíli budu povídat s dokumentaristkou a novinářkou Sylvií Dymákovou. Kytky letos nikde nejsou, ale kdo tady je, a je důležité, že tady je můj dnešní host, dokumentaristka a novinářka Sylvie Dymáková, s kterou jsem anoncovala v předchozím vstupu, že si budeme povídat o jejím velmi oceňovaném celovečerním dokumentu Šmejdi. Tak Silvo, jak to vlastně všechno vzniklo? Protože to je něco, o čem se hovoří do dneška, co vlastně trošku změnilo i legislativu a přístup k těm věcem. A co jste možná nějakým způsobem, aspoň v to doufám, vymítila. Jak to celé vzniklo? No, je už to dlouho. Je to dlouho, už je to víc než 10 let, takže vlastně ono se to tak nějak jakoby ví. Já jsem to říkala hrozně mockrát, ale že jste to vy, tak to řeknu. Děkuju. V kostce. Zkusme udělat takový bujon. Dobře. Jak to tehdy bylo? No, bylo to tehdy vlastně strašně jednoduchý. Já jsem pracovala ve zpravodajství, měla jsem k dispozici spoustu nahrávací techniky, i taková nahrávací skrytá zařízení. A protože mi moje babička dávala hrnce a různé věci, které já jsem vlastně vůbec nechtěla a pocházely z předváděcích akcí a jsem tam utrousila, že se tam ti chlapci nechovají úplně nejlépe, tak jsem prostě jednoho krásného dne jela s ní a neměla jsem žádný záměr, že z toho vytvořím něco. Ne, já jsem prostě jenom měla s ní. Bez jakýhokoliv dalšího plánu a pak se ty dveře otevíraly úplně samy. Já jsem vám tady mezi těmi vstupy říkala, že nemám pocit, že bych se já vyloženě vědomě o něco snažila, ale že si přijdu pouze jako prostředník, který jenom nějakým způsobem nasměrovává věci a propojuje, když ke mně něco přijde, já to buď to někam přesměruju, nějak s tím naložím, někam to propojím a vlastně se to nějak děje samo. A to u těch šmejdů bylo de facto vlastně takhle. Ty dveře se začaly otevírat a ten projekt přitáhl strašně moc naprosto úžasných lidí, bez kterých by to nebylo. Takže v žádném případě to není a nebyla jenom zásluha Sylvie Dymákový, ale je to zásluha lidí, kteří k tomu jako přišli a kteří tomu věřili a kteří věřili tomu tématu, který ho nepodceňovali. Takže vlastně díky těm okolnostem a díky těm lidem to celé vlastně dopadlo takhle, jak to dopadlo. Jaké to bylo zažívat tu manipulaci v přímém přenosu na vlastní kůži a jak jste se vyrovnávala s tou agresí těch prodejců? No bylo to strašný samozřejmě, protože já jsem chtěla těm lidem pomáhat, ale byla jsem přesně v té rozhodovací paralýze tenkrát, že buď to jim pomůžu a nic nenatočím, nebo je v tom prostě nechám, ale zase budu mít záběry. A tohle bylo téma, který já jsem si potom přinesla za svojí psychoterapeutkou, protože jsem se s tím nedokázala sama srovnat. Nedokázala jsem se vůbec srovnat s tím, že jsem v několika případech jenom přihlížela a nic neudělala. A ona mě to vlastně pomohla jako rozklíčovat. Paní Kateřina Cajthamlová to tenkrát byla, která mě pomohla se z toho vyseknout, která mě pomohla opečovat, ale tohle pro mě vlastně bylo úplně to nejtěžší. Já jsem to cítila jako osobní selhání, že jsem viděla a neudělala. A tím jsem se vlastně snížila na roveň těch, kteří to zlo na těch seniorech páchali. Vy jste ale udělala ten největší kus práce tím, že ten dokument vznikl, že ho vidělo spoustu lidí a že se o tom problému ví a že se hlavně ten problém dostal k těm nejvíc zranitelným a to jsou ty seniori. Jako, já nevím, jestli to nevíte, ale já vám to teda musím nahlas říct, že jste ochránila opravdu řadu z téhleté zranitelné skupiny těch starých lidí, které tímhletím velmi nehumánním způsobem ty šmejdi okrádali. A že už teď každá babička i díky vašemu dokumentu ví, na co si má dát pozor. A že teda oni si najdou vždycky nové cestičky, předpokládám, ale že jste způsobila i to, že to začali řešit v Poslanecké sněmovně. Je to tak? Jo, ale fakt bych tam spíš jako nedávala to jednotné číslo, že já jsem, ale vnímám to, že my jsme. Vy a váš tým, ano. No, protože
To byla velká zásluha spousty těch lidí. Tehdy jsem si to asi neúplně tak jako uvědomovala, protože jsem měla spoustu práce sama se sebou, ale zpětně to prostě vidím. Ale co bych vlastně chtěla zmínit, tak je to, že tady se to sice podařilo vlastně vymítit a je to přesně, jak jste řekla, ti lidé se neprobudí hodní. Vždycky budou vymýšlet nějaké další cestičky. A sledujete jejich cesty? Ne, já jsem to potřebovala úplně vnitřně v sobě uzavřít, abych dokázala jít sama dál. Ale to, co jsem chtěla říct, je, že teď komunikuju vlastně se Srbskem, kde se děje úplně to též. Takže když se přeneseme nějakých 15-20 let zpátky, vyměníme Čechy za Srbsko, tak máme aktuální dění a já právě jsem jim poskytla film Šmejdi zdarma osvětově a takže se teď v Srbsku pouští různě v klubech seniorů, aby to dokázali rozkrýt tu manipulaci. Je ve hře, že bych tam měla jít i na nějaké besedy, ale to ještě teď není upečeno. Ale mají tam šmejdy, mají je tam zadarmo, ať to slouží tam, kde má. Takže vaše pomoc už překročila i hranice a šíří se dál po Evropě, aby zabránila téhle skupině vydělávat. No, ale zase já jsem proto nic neudělala. To se tak jako samo. Vy jste tak neuvěřitelně skromná, až zbytečně. Ne, ale nejsem, jenom prostě to je fakt. my jsme si teď při písničce povídali o tom, že ty šmejdi otevřeli u vás další téma, kterému se chcete věnovat. Co to je? Já mám pocit, že ono vlastně všechno se vším vždycky souvisí. Jo. A já miluju propojování. Miluju propojování na všech úrovních, propojování věcí, lidí, projektů, je to krása. A já jsem ve Šmejdech vlastně tehdy se jednalo o firmu Beck, která měla spoustu těch nebo většinu těch ošklivých věcí na svědomí, to už dneska není, ale já jsem potom natočila film, který se jmenuje Krychlič a takové zase jsem si tam udělala propojení. Na jedné té akci tam je scéna, kde sedí babičky na dechovce a jsou před kulturákem v Pardubicích a je hrozný teplo a oni se před sluncem chrání deštníkama s logama Beck, takže to jsem si tam jako dala jako takovou spojku. A vede mě to vlastně i k tomu, že šmejdi začali nebo začínají takovým krátkým sestřihem, který jsem natočila v klubu seniorů Chvaletice a tam se těch seniorek ptám na smysl života. Co by třeba udělali jinak? Proč jsme na světě? A oni mi odpovídali a bylo to neuvěřitelně silný. A já celou tu dobu v sobě nosím, že bych tohle, čím začínají šmejdi, chtěla roztáhnout na větší plochu a pověnovat klidně tomu třeba půl hodinku a ptát se lidí na sklonku života právě na smysl života, na jejich přání, na to, proč jsme na světě, co by třeba udělali jinak, čeho nejvíc litují. A to je vlastně to, co bych teď chtěla, do čeho bych se chtěla pustit. Nejen o smyslu života si budu povídat s dokumentaristkou a novinářkou Silvou Dymákovou. Mé dnešní blízké setkání je dokumentaristka a novinářka Silva Dymáková. Skončili jsme u smyslu života. Nabízí se zeptat na její smysl života, ale na to by asi jeden pořad blízkých setkání nestačil. Možná spíš, jak si, Silvo, budujete důvěru, získáváte důvěru lidí, o kterých točíte ty silné a citlivé příběhy? To, co odpovím, vlastně obsáhne obě dvě ty vaše otázky. Co je smysl života, jsem vlastně nejvíce pochopila, nebo nejvíc jsem se stotožnila s tím, co říkal Václav Kulhánek, zvaný Krychlič, ikonická postava Pardubic. A Vašek vlastně vždycky říkal: Silvo, smyslem života je život sám. A se mnou to neuvěřitelně zarezonovalo. Takže to tak vnímám, tak to posílám dál. Nejsou to moje slova, moje myšlenky, jsou to Krychličova slova, ale jsem s tím absolutně v souladu. A s tím právě souvisí i to, jak třeba zrovna Krychličovu důvěru jsem si získávala těžko. Dlouho a několik let. Je potřeba zmínit, že Krychlič, to je přezdívka nebo takové označení, kterému dali lidi, jmenuje se civilním, nebo jmenoval se civilním jménem Václav Kulhánek a byla to taková výrazná postavička Pardubicka. Přesně tak. A vy jste se o ní rozhodla natočit celovečerní dokument. Tak jak to vzniklo a jak jste si vlastně vybudovala tu důvěru? Krychlič byl postavou v mém životě už od malička. Já jsem z Hradce
Hradce Králové, část mé rodiny je z Pardubic a vždycky, když jsme jeli za babičkou do Pardubic nebo do Čepí, což je vesnice u Pardubic, tak ne, vždycky ne, ale velmi často se stávalo, že jsme potkali někde krychliče. A já jsem se ho bála, velmi jsem se ho bála. Protože byl jiný? Protože byl strašidelný, protože vypadal jako oživlá vosková figurína, on měl tehdy vlastně takový jeho účes byl velmi signifikantní, ale on tu krychli vlastně na hlavě snižoval. Takže kdysi to byla opravdu veliká, vysoká věc, veliký, vysoký účes slepený čímsi a velmi mě děsil. A pohyboval se vždycky kolem jako nádraží většinou. A já jsem slyšela všechny ty historky, které se s ním spojují. To znamená, že obtěžuje malé kluky a že támhle straší a že vyhlíží svou mrtvou matku a bylo toho prostě opravdu strašně moc. A potom, když jsem vyrostla, tak jsem začala taky ten svět vnímat trošičku v jiných souvislostech, ještě aby ne. A měla jsem obrovskou touhu zjistit, co je za tou vizáží a proč se to děje, protože jsem taky slyšela, že on je chytrej. A já jsem to potřebovala nějak si v té hlavě srovnat. A tak jsem ho jednou kontaktovala, on ku podivu souhlasil, vyjeli jsme spolu na Kudnětickou horu, kde byl ještě i můj kolega Marek Chaloupka. Udělali jsme tam pár fotek a bavili jsme se o tom, že bychom případně něco natočili. On souhlasil, ale druhý den mi napsal SMS-ku, že si to rozmyslel a že mě nechce nikdy vidět a že nenávidí novináře a tak. A já jsem byla nešťastná, tenkrát jsem to oplakala, ale pracovala jsem na šmejdech a ty jsem potřebovala dokončit. A já jsem je dokončila a když potom byla premiéra v Hradci Králové, tak jsem znova zkusila Krychličovi napsat a on o mě věděl, protože on všechno sledoval, měl obrovský přehled. A řekl: Silvo, tak jo, tak já tam jako přijedu na tu vaši premiéru do Hradce. Takže Krychlič přijel na premiéru Šmejdů do Hradce. Já jsem byla obrovsky šťastná, že tam je a už jsem neměla tu touhu s ním natáčet. Říkám, nechci ho do něčeho nutit, respektuju to, on to nechce. No, ale byl to ve finále on, kdo přišel, tak to Silvo, pojďme vlastně zkusit. A on mi najednou jako začal věřit. Když tam zmizel ten můj tlak, tak najednou začalo jeho chtění. A já jsem ho vždycky vlastně respektovala a nepřistupovala jsem k němu jako, když to řeknu hloupě, jako ke zvířátku nebo jako k maskotovi. Já jsem se ho vlastně nikdy neptala na to, co má na té hlavě. Pro mě to bylo paradoxně úplně to nejméně podstatné. Mě zajímalo, co má v sobě a to nás vlastně zblížilo. Takže on mě potom i ty nevyřčené otázky všechny zodpověděl, ale bylo to prostě, že to šlo přes to nitro a on se mnou vlastně chtěl trávit ten čas, chtěl mi vyprávět, já jsem ho chtěla poslouchat. Do dneška ho vnímám, že se z něj stal můj přítel, byl to můj kamarád a Václav byl hledač lásky. To jediné, co chtěl, byla láska. Všichni chceme lásku, všichni ji chceme mít v životě a on chtěl být viděn, chtěl jenom v uvozovkách tu lásku, vlastně takhle zdánlivě obyčejnou a základní věc. Můj dnešní host, dokumentaristka Silva Dymáková, je hledač příběhů. A jaký byl příběh jejího nadačního fondu Příběhy, to si povíme za chviličku. Povídám si s dokumentaristkou a novinářkou Silví Dymákovou a už jsem anoncovala, že mě bude zajímat příběh jejího nadačního fondu Příběhy. Tak jak tohle vzniklo? Tak už vím, že točíte dokumenty o silných příbězích a tématech, tak ještě nadační fond? Ono se to všechno děje organicky. Já jdu na té cestě životem a teď mi tam jako chodí ty věci a vlastně my jsme ten fond založili s mým partnerem Petrem Bělíkem a stalo se to vlastně taky. Má to nějakou genezi. Nám se v roce 2018 narodil syn a já jsem tehdy vlastně úplně prozřela a říkám, aha, tak dítě, dobře, to je drahý. To jako hodně stojí a je to docela náročný. A pak jsem si řekla, aha, a my máme skvělý rodinný zázemí. Já tady mám muže, 2 babičky, máme 2 dědové, všichni jsou jako super. A i přesto jsem schopná si říct, že to je někdy náročný. Jak to sakra? Dělají třeba ty mámy, který nemají tohle štěstí, jako mám já. A takže náš Vojtíšek mě vlastně přivedl vlastně k potřebě pomáhat samomámám a
Před Vánoci roku 2018, to byla taková hurá akce, jsem si řekla, pojďme udělat několika těm maminkám a dětem krásný Vánoce, uděláme jim prostě bombastickou štědrovečerní večeři a nějak se to celé jako stalo, zavolala jsem pár lidem a vlastně najednou to bylo, takže to byla naše první potravinová pomoc v roce 2018 a už jsme v tom vlastně zůstali. Tenkrát to ještě nebyl nadační fond, tenkrát to bylo trošku tak jako na pankáče a my jsme až v roce 2022 si řekli, pojďme tomu dát nějakou štábní kulturu, založili jsme nadační fond, rozdělili jsme to na pomoc samoživitelkám a na pomoc vlastně seniorům. Zaměřujeme se hlavně na potravinovou pomoc. Kde získáváte prostředky? Prostředky jsou určitě od dárců, moc si jich vážíme, pro nás je důležitá každá koruna. Významným naším podporovatelem je i nadační fond Českého rozhlasu, takže máme peníze i od Ježíškových vnoučat, už několikátým rokem po sobě, takže bez toho by to vůbec nešlo. Opravdu jsme za to velmi vděční. To je to propojení, o kterém mluvíte. No právě, oni se ty věci tak jako krásně propojujou, skládají, takže jsem strašně ráda, že můžem. No. Vnímám se jako prostředník. A prostředky třeba jsme teď získali i z úžasného projektu, který se jmenuje Rozsviťme Česko. To je největší, nebo má to ambici být největší adventní výzvou. Minulý rok byl první ročník. Autorem té myšlenky je kamarád Petr Chalupianský, úžasný srdcař, který dokáže projekty opravdu posouvat, dokončovat a neuvěřitelně je nakopnout. A takže to je vlastně další zdroj, odkud máme prostředky a věřím tomu, že se to třeba i letos zopakuje. A tak si prostě tak nějak jdeme a snažíme se ty věci dělat hezky. Silvo, podle čeho vybíráte ty příběhy nebo ty lidi, kterým ty finance, ať už z vašeho nadačního fondu nebo odjinud posíláte? My nikomu vlastně neposíláme peníze tak, že bychom sedli k účtu a poslali mu peníze, ať se s nima naloží, jak chce. To neděláme. My chceme mít kontrolu a chceme vědět, kam ty peníze jdou. Takže třeba v případě samoživitelek my máme program, který se jmenuje Rok pod křídly a tam si s tou maminkou vždycky stanovíme nějaký postup, čeho bych chtěla dosáhnout, co bych chtěla ve svém životě změnit. A děláme to tak protože samozřejmě pomáhat nákupy je fajn, ale já bych tam chtěla mít a chci tam mít nějakou trvalejší hodnotu. To znamená, chci, aby ty lidi nebrali jenom vlastně ryby, ale aby i rybařili. Takový otřepaná taková vlastně fráze. A na co jsem třeba pyšná, tak je, když můžeme zaplatit některé té mamince třeba autoškolu, protože to jí potom otevře vlastně úplně nové pracovní možnosti. Jedné nevidomé mamince samoživitelce, tak té jsme, protože ona zpívá, tak té jsme nechali postavit nádherný webové stránky. Vizážistku jsme najali, měla nádherný šaty, poslali jsme jí k fotografce, postavili jsme web, nahráli jsme profi její zpívání a teď má vlastně nádhernou prezentaci, aby ona si mohla schánět, aby se lépe vlastně těm klientům vidělo, kdo ona je při tom oslovování. To znamená, že vaše pomoc je i v povzbuzení a v podpoře těch kvalit, aby si člověk dokázal pomoct sám. Jo, rozhodně platíme psychologickou, psychoterapeutickou pomoc, posíláme vlastně děti na specializované tábory, kde umí odborníci pečovat o bolavé duše. Takže vlastně to mi dává velký smysl. A nám se ti lidé hlásí jednak sami, druhak máme doporučení díky spolupráci s mnoha organizacemi a takhle se to prostě skládá. Přesto stalo se vám někdy, že jste musela projekt opustit kvůli etickému konfliktu nebo nesouladu se svými hodnotami? Ve chvíli, kdy cítím, že nás někdo využívá a svoji situaci nechce řešit, tak se mi to nelíbí. Podporovat to samozřejmě nechci. Mám za sebou i případy, že už jsem jednu maminku s údajně nemocnými dcerami dovedla na policii, protože se ukázalo, že ona svoji životní situaci vlastně záměrně takhle prezentovala a přiživovala diagnózy svých 2 dcer, protože to pro ní bylo materiálně výhodné. Takže to skončilo velkým konfliktem a zvoněním na policejní služebnu. Dá se přemírou pomoci vůbec ublížit? Je nějaká míra toho, dokdy nebo do jaké míry mám pomáhat? Ono se to určitě nedá říct
paušálně. Vždycky je to o nějakém cítění, ale rozhodně vím po těch letech, že mnoho pomoci může uškodit. Já jsem se teď na svá mladá kolena pustila do studia, jsem na Univerzitě Hradec Králové, studuju obor sociální práce, jsem tam šťastná, ale je to přesně o tom, že si tam opravdu uvědomuju to, že podstatou sociální pomoci není činit klienta závislého na té sociální pomoci. Podstatou je pomoct mu tak a dostat ho do takové fáze, aby byl schopný on si pomoct sám, pomoct mu získat ty nástroje, ukázat mu, co je třeba dobrý dělat, co nedělat, nasměrovat ho v tom životě. To je to, co mě baví. Ale někoho přehltit materiální pomocí není dobrý, protože samozřejmě se stává, že si toho ten příjemce potom neváží, protože většinou to bývá tak, že když je hodně věcí zadarmo, tak se jich prostě přestaneme vážit. Takže já se vždycky snažím, teď to netýká se to těch úplně seniorů, protože tam už je ta životní role taky úplně jiná. Ale co se týče maminek samoživitelek, tak tam vlastně chci, aby to bylo něco za něco. Není to jenom, že my vám budeme dávat a vy nebudete nic dělat. To ne. Já vám musím říct, posluchači, že můj host naproti mě, Silva Dymáková, úplně svítí tou energií. A já mám úplně neovladatelnou potřebu ji teď obejmout, takže vy, co nás sledujete, i vizuálně se na to můžete podívat. A ostatní si počkejte bohužel už na poslední vstup našeho rozhovoru se Silvou Dymákovou. Já už jsem vyobjímala mého dnešního hosta, skvělou ženu, inspirativní ženu, protože její touha pomáhat a neutuchající touha pomáhat je opravdu nakažlivá, Silvii Dymákovou, dokumentaristku. No a teď se dostáváme k tomu, kde se dobíjí, protože pomáhat a vybíjet svoji energii je jedna věc, ale mít místo, kde se nabiju, abych mohla ve své práci pokračovat, je věc druhá. Tak co dělá Silva Dymáková, aby načerpala energii a vyčistila si hlavu od těch silných příběhů, o kterých točí? Ano, tím prvním krokem zásadním je vědět, kde má člověk vlastní hranice. Protože když si neuhlídáte svoje vlastní hranice, tak vás to může semlet. Pro mě je vlastně mojí oázou moje rodina, to je naprosto klíčový a nikdy nepomáhám tak, aby to bylo vlastně na úkor mojí rodiny. To by bylo špatně, to pomáhání musí těšit. Musí těšit mě, musí těšit příjemce, nesmí se z toho stát toxický zachraňování světa. To není dobrý. Takže vlastně všechno rozumně, tak, aby v tom všem bylo dobře a dobíjím se s nima. Miluju, když jdeme do přírody. Když mám přírodu a mám svoje kluky a jdeme někam, kde jsou zvířata, kde je příroda, kde můžeme hodně chodit, tak já jsem jak znovu zrozena. A pak ta voda, to už tady dneska zaznělo. Dostala jste se vy sama, Silvo, někdy do situace, o které jste chtěla točit a vyřešit tím nějaký svůj osobní problém? Něco, co bylo opravdu osobní pro vás? Osobní pro mě určitě byly šmejdi. Vlastně pro mě je všechno osobní. Pro mě, kdyby to nebylo osobní cokoliv, kdyby se mě to nějakým způsobem nedotklo, tak nevím, proč bych se to měla pouštět do života. Já chci zpracovávat jenom to, co nějakým způsobem ve mně pracuje, na nějaké úrovni. A pokud to se mnou vnitřně nehne, tak to nechci mít v životě. Takže vlastně všechno. Nenapadlo vás někdy, když ten dopad vaší práce je na společenské změny, třeba i legislativní, že byste vstoupila do politiky, abyste to změnila nějak jako zevnitř? No je. Napadlo mě to mnohokrát. Vždycky na necelou vteřinu. A pak jsem to vždycky zavrhla. Nemyslím si, že bych byla ten správný člověk, který by mohl být v politice. Nedokázala bych to. Mám jako pocit, že bych tam nebyla ráda. Že by mě to otravovalo, vlastně, že je to jedovatý prostředí, ve kterém by mě nebylo hezky. A já si nepouštím horory, protože mě přitom není hezky, a tak si myslím, že tohle je vlastně podobný. Proč bych se sama pouštěla do nějakého prostředí, ze kterého mě je nepříjemně, jen to jako čtu nebo vidím prostě záznamy v televizi. To radši budu na té cestě a na té koleji, na který jsem, a tu změnu budu dělat touhletou formou. Třeba se to změní za 10 let, třeba se mi v hlavě něco jako přetočí a budu mít potřebu, že politika je ten nejlepší směr společenské změny. Teď to rozhodně tak ještě nevnímám, tam ještě nejsem. Ovlivňuje vaši práci třeba vaše ženská perspektiva? Že máte pocit, že to, že jste žena, má nějaký vliv na to, co děláte? Takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlela,
Ale možná mě vlastně první věc, která mě k tomu napadá, je, že je to výhodou ve chvíli, kdy třeba pracujeme s nějakou rodinou, je tam maminka a děti, tak vím, že já třeba co se týče toho fyzického kontaktu si můžu dovolit mnohem víc, než kdyby tam byl některý z mých kolegů mužů. Já úplně v pohodě jdu tu maminku třeba pohladit, pokud ona s tím jako je v pohodě, pokud zeptám se jí, obejmují, vycítíte to, no to není žádný návod. Nebo to též u těch dětí, ale to je vlastně, to my už několikrát právě jsme si říkali doma s mým mužem, že to je vlastně výhoda toho, že ta žena může být víc jakoby opečovávací, že ten muž je asi i na místě a správně, aby si jako třeba držel větší odstup. Tak tohle je jediný, co mě napadá, ale jinak jsem nad tím takhle nepřemýšlela. Silvo, na co se můžeme těšit z vaší práce? Na čem pracujete? Co teď nás jako diváky nebo lidi, kteří sledují to, o čem točíte, vaši tvorbu, nalákáte? Pořád jsem v Gejzíru. V Gejzíru, což je pořád na České televizi, který vede Iveta Toušlová. V Gejzíru jsem ráda, protože je to vlastně proud inspirace. A tam, když točíte samé pozitivní příběhy lidí, kteří něco dokázali, kteří něco umí, tak najednou máte pocit, že Česká republika je plná skvělých a inspirativních lidí a že žijeme na fantastickém místě, kterýho si třeba ne úplně tak vážíme. Že bychom tu naši zem prostě měli více docenit. Já s tím taky souhlasím. Silvo, a na závěr, kdybyste mohla lidem z vaší práce předat jednu jedinou myšlenku, která by to byla? Lidem z mé práce novinářské nebo neziskové, myslíte? Ne, z vaší práce všem lidem. Z mojí práce všem lidem. Že spousta konfliktů, které vznikají třeba úplně zbytečně, tak se dají řešit větší laskavostí. Silvie, já vám moc děkuju za otevřenost, za vaši práci, která dává hlas těm, kde ho často nemají, a za odvahu otevírat témata, která nás všechny nutí přemýšlet trochu jinak. No a vám, posluchačům, děkujeme, že jste byli s námi. Sdílejte tento rozhovor dál. Třeba právě dnes někomu otevřete oči, jako mě otevřelo povídání s dokumentaristkou a novinářkou Silvou Dymákovou. Silvo, děkuji. Já děkuju, jste úžasná, Míšo, škoda, že posluchači neslyšeli to, co vy jste tady zase říkala, že děláte vy ve svém volném čase, takže vy jste velký šiřitel dobra, úžasná bytost a bylo mi ctí, děkuju. Já děkuju a my si to dopovídáme někde u kávy. Blízká setkání. Každý všední den po 11. hodině na Dvojce nebo na webu dvojka.rozhlas.cz. Dvojka uvádí Blízká setkání Terezy Kostkové. Dát si na 1. máje téma čokolády, myslím, vůbec není od věci, myslím, že lásku máme k této potravině a brzy se dozvíme, že i super potravině všichni velkou, aspoň myslím, nebo nadělujeme čokoládu jako projev lásky a my náš rozhovor s Ladou Bartošovou, zakladatelkou Muzea čokolády v Kutné Hoře, natáčíme den po Velikonocích, takže po dalším období, které je plné čokoládových vajíček, králíčků, slepiček a všeho možného. Takže myslím, že leitmotiv čokolády není vůbec od věci. Lado, já mám jednu úvodní zásadní otázku právě v tom, co jsem řekla, v návaznosti na to. Znáte někoho, kdo čokoládu vůbec nemusí, nechce, ani vaši Lidku? Jedna z mých nejlepších kamarádek, si představte, normálně nemá ráda čokoládu. To je neuvěřitelné, ale moc jich není, takhle jmenujete jenom jednu osobu, že jo? Znám osobně jednu a ze zákazníků jsem se s tím za ty roky setkala také jenom jednou. Ano, takže v tom případě se jedná opravdu o úplně miniaturní množství lidí a možná i ty dnes přesvědčíme a budou se vám zbíhat sliny nejenom na čokoládu. S Ladou Bartošovou dnes na Dvojce. Tak už víme, že dnes se vypravíme tak trochu do Kutné Hory, i když budeme tady ve studiu se zakladatelkou Muzea čokolády v Kutné Hoře Ladou Bartošovou. Do Kutné Hory se dá jet za leckerou historickou zajímavostí, nebo jenom tak, třeba se projít kolem řeky Vrchlice, je to jedno z přenádherných českých měst, ale může být leckdy i dost sladké, právě o tom nám Lada bude povídat, i o tom muzeu, i o čokoládě, kterou přinesla. Já vám přeju krásné dopoledne, Lado. Krásné dopoledne. Já si dovolím začít rovnou tím, co jsem rozstřelila na úvod. Máme 1. května, tedy pro posluchače, my máme den po Velikonocích, obojí témata, jako pro čokoládu zrozená. Pojďme k těm Velikonocům, když je máme jako čerstvě v té předtáčce. Děláte nějaké speciální králíčky, slepičky, vajíčka? My úplně slepičky, králíčky neděláme a priori,
A spíš se snažíme veřejnost upozorňovat na to, že právě většinově ty slepičky králíčci vůbec složením neodpovídají tomu, co bychom vůbec dětem chtěli dávat. Takže spíš se snažíme o edukaci a o to, aby rodiče, babičky, dědečkové svým dětem dávali spíš čokoládu, která má zdravé složení a takovou, která jim přinese i něco dobrého, kromě toho, že si dají nějakou sladkost. Takže se nebudu ptát ani na 1. máje, jestli děláte kolekce srdíček a podobně. Prostě bavíme se pořád o klasické tabulkové čokoládě, kterou vy děláte. Bavíme, ale samozřejmě přidáváme tam nějaké zajímavé příchutě, tóny a tak. To nás baví, ale neděláme vyloženě srdíčka, králíčky, tomu se snažíme trošku vyhýbat. Ano. No tak ale protože pro nás lajky to vypadá zvenku stejně, je to hnědé, případně bílé, případně trochu do tmava, tak to může působit jako bílá, mléčná a tmavá čokoláda. Tak pojďte říct ten rozdíl. Vy jste řekla, jak vypadá pravá zdravá čokoláda. Tak jak vypadá? Co je uvnitř? Zvenku totiž podobně. Zvenku určitě podobně, ale zevnitř mnohdy čokoláda obsahuje spoustu věcí navíc. A právě ty, které nejsou zdraví prospěšné. Takže správná čokoláda by měla obsahovat právě kakaové boby, případně, že je potom mléčná, tak sušené mléko a nějaký třtinový či jakýkoliv jiný cukr. Všechny další suroviny, které často v čokoládě nacházíme, ať už jsou to různé sojové lecitiny, polyglycerol, aleáty, různé palmové oleje, tak to je samozřejmě všechno, co už podle názvu slyšíte, že není úplně jako košer a že by bylo lepší se tomu vyvarovat. A tak když někdo peče chleba a potom koupíme chleba, tak původně jsou tam si 3-4 složky, pak jich tam čtem třeba 20 na obalu, tak podobně. Takže ve vaší čokoládě nenajdeme to, co jste říkala, rozumím, ale vy jste řekla různé druhy cukrů. To se dnes určitě setkáváme, znám bez cukru, čokoládu a podobně. Tak jaké jsou různé druhy cukrů? Tak můžeme třeba s medem? Nebo? Různá sladidla. Med konkrétně je poměrně složité do čokolády vpravit. Ale zkoušela jste to? Zkoušeli, zaseklo nám to stroje, to se nám nepovedlo. Fakt? Vím o jedné čokoládovně na světě, která to zvládla technologicky a upřímně jim to závidím. To je zajímavé, to mě zajímá, co to teda udělá? Slepí vám to ten stroj, už nefunguje? No, v podstatě ten stroj tak jako zatíží ten motor, že se vám začne vařit. Takže ta konzistence té čokoládové hmoty je pak vlastně rázem úplně jiná a je příliš náročná pro tu technologii, kterou my máme. Dobře. A teda někde to zvládli, ale to nechme tady teď stranou. Takže ale ty jiné druhy sladidla. Samozřejmě klasický cukr, třtinový cukr, kokosový cukr, stevii, vlastně všechno, co je v pevném stavu a používáte na slazení, tak můžete použít i na doslazení jakékoliv čokolády. Je to tak. Když jste řekla, že tam musí být i kakaové boby, co je tedy v té čokoládě, kterou nechceme a vypadá podobně, když tam nejsou boby? Je tam často prefabrikovaná kakaová hmota, která už sama o sobě vlastně má v sobě obsažené ty lecitiny, palmáče a tak. Takže je problém spíš v tom, že vlastně na začátku není kvalitní výchozí surovina, jsou tam nekvalitní kakaové boby, někdy třeba říkáme to CNko, to jsou ty úplně kakaové boby, z kterých opravdu čokoláda dobrá vyrobit nejde. Mnohdy se používají třeba na sušenky podtahové, takové ty hmoty, kde je velmi nízký podíl kaká, protože ta hnusná chuť pak není tolik cítit. A právě ty prefabrikované kakaové hmoty většinově se vyrábí z nekvalitních kakaových bobů a ještě mají přidané ty různé složky, které tam vůbec nepatří. Rozumím, takže my se dostáváme v podstatě k bázi, to jsou kvalitní kakaové boby. Tím se možná dostáváme docela aktuálnímu problému. Oproti našemu minulému setkání před lety, možná i závažnějšímu. S tím je teď trošku problém, že? Ty ceny kaká stoupají neustále a stoupají neuvěřitelným způsobem. Jsou to stovky procent na té ceně. My sami zatím nevíme, kde se ten strop zastaví a pořád čekáme, vyčkáváme, ale zatím to nevypadá, že by mělo dojít k nějakému zlepšení. Čím to je? Těch faktorů je několik. Jedním z nich jsou samozřejmě klimatické změny. Mění se množství srážek, podmínky vůbec vlastně na těch plantážích. Tudíž jsou nižší výnosy z plantáží. Další problém za mě je ten, že vlastně tenhle nedostatek kakaa je způsoben zejména neúrodou v Africe, kde vlastně právě to průmyslové kakao na ty hmoty, o kterých jsme se teď před chvilkou bavili, tak se pěstuje téměř 50 až 70% vlastně celosvětové produkce je právě z těch afrických lokalit. No a tyhle ty lokality se dlouhodobě vlastně průmyslově vyčerpávaly. Nadnárodní koncerny tam vlastně to kakao těžily a do těch oblastí nic nevraceli. Takže je to dlouhodobě vlastně zanedbané odvětví a já trošičku doufám, že si konečně i ty koncerny teď uvědomili, že nejde jenom čerpat a že je třeba také do regionu něco vracet. A třeba z dlouhodobého hlediska se naopak ta situace zlepší a i se třeba zlepší a zvětší celosvětově kvalita kaká,
Možná, že ty následky nakonec pro nás spotřebitele budou příznivé, ale zatím to tak není. Takže zatím se bavíme možná i o velmi vzácné potravině, bavíme-li se o pravé čokoládě. A proč si s Ladou Bartošovou, zakladatelkou Muzea čokolády v Kutné Hoře, povídáme o pravé čokoládě? Jaký je to jaksi důvod pro naše tělo, proč to není jedno, jakou víme čokoládu, to si řekneme za chviličku na Dvojce. Pokud si někdo myslí, že jednu jakou čokoládu si dá, z čeho bude hlavně, že je hnědá, bílá nebo tmavá, tak to tak není. A povídá nám o tom Lada Bartošová, zakladatelka Muzea čokolády v Kutné Hoře. Lado, možná se tím dostáváme k jednoduchému tématu. Proč se čokoládě říká super potravina a asi mluvíme o té z těch bobů, že? Přesně z těch tak. drahých bobů, co jim stále stoupá cena. Je to tak, kakaové boby opravdu patří mezi superpotraviny a je to proto, že obsahují spoustu zdraví prospěšných látek. A jsou to různé antioxidanty, flavonoidy, které vlastně zamezují stárnutí našeho organismu. Je tam spoustu látek, které upravují kardiovaskulární systém, jsou zdravé pro naše cévy, je tam velké množství hořčíků, takže je to super i vlastně na svalstvo, je to super na pozbuzení mysli, a to nejenom pozitivního myšlení, ale zároveň aktivity vašich mozkových buněk. Takže těch plusových bodů kvalitní čokoláda má spoustu. Je nějaký den, kdy vy si čokoládu nedáte, Lado? No, asi by se nějaký našel, ale teď si zrovna nevybavuji. Jako dneska už jste měla? Dneska už jsem měla, ano. Proč můžeme rozbalit jednu z vašich, které jste donesla, vypadají jak karty, kdybychom hráli. Máme tu rozložených asi 5 krásných karet, tak to si řekneme a ochutnáme. Ale člověk je extrémista, po tom, co jste řekla, by hned mohl někdo rozbalit tabulku 2 čokolády a ty sníst, tak to taky asi není hit paráda, tak je to asi kaloricky náročné a může to možná udělat i nějaký opak extrémní, ne, v těle. Záleží na tom, jaká čokoláda to je. Můžeme si samozřejmě dát i čokoládu hodně procentní a ta má navíc tak intenzivní chuť, když je právě z kvalitních kakaových bobů, že s prominutím nemáte potřebu to sníst úplně celé. Stačí opravdu kostička a když ji necháte rozplynout v ústech, tak i klidně 15, 20, 25 minut se ty chutě neustále mění a vyvíjí a je to opravdu dlouhý chuťový zážitek, takže nemáte potřebu sníst na posezení 2 tabulky. Ano, tak to je možná právě i podle toho poznáme možná tu kvalitní čokoládu. Když bych vám teď zavázala oči, Lado, a nebyla by to třeba vaše čokoláda, nebo i byla, to teď je jedno, a otevřela bych různé tabulky čokolády. Poznáte, chápu, že poznáte bílou, mléčnou, ale poznáte i 65%, 70, 80, 90, tyhle niance? Procenta určitě 100%. Poznám mnohdy i výrobce, to pokud jsem se s ním už setkala, a některé oblasti kakaové jsou tak specifické, že se dají přímo poznat opravdu i plantáže, z kterých jsou ty kakaové boby, z kterých ta čokoláda byla vyrobená. Je to jako s vínem. Opravdu některé ty chuťové tóny jsou tak výrazné a tak specifické, že nejde je nepoznat, pokud už jste jednou tu čokoládu ochutnali. Rozumím. Jaké jste nám přinesla vy? Je tu některá, kterou ještě neznám od minule? Je tu nějaká novinka za těch poslední 3-4 roky, co jsme se neviděli? Já myslím, že tam jsou hnedka 3. Ano. Asi ty 2 blíž k vám. Tak tak ta jedna. 70% griot, jo, čtu dobře. A druhá? To je speciální limitovaná edice ke 30 letům UNESCO. Protože Kutná Hora má teď výročí 30 let vstupu do UNESCO. A dělala se tahle ta limitovaná série právě s moruší, která odkazuje na historii Kutné Hory, protože v centru města se kdysi právě moruše pěstovaly. Takže tohle je taková limitka jenom pro letošní rok. Vy jste přímo z Kutné Hory? Ano. Vy jste přímo kutnohorská. Víte, možná bychom mohli zabrousit k tomu, co jsme si samozřejmě říkali, je to mnoho let, ne každý náš rozhovor slyšel. A vy jste sama historička, takže tam možná bychom se mohli zabrousit k té historii. Nemyslím teď města, myslím toho muzea. Pojďte nás vrátit do nějakého pro vás důležitého, zajímavého momentu čokolády a Kutné Hory v historii, jako historička. Jako historička, tak to období čokoládové je rozhodně první republika. A vlastně od roku 1918 až do začátku druhé světové války, tak Kutná Hora byla nejenom městem stříbra známá, ale v té době zejména čokolády a taky tak trošku tabáku, protože samozřejmě v Kutné Hoře byl vždy i tabákový průmysl. No a ta čokoládovna byla opravdu velikánská, měli na 500 zaměstnanců, vyváželi úplně do celého světa, no a taky vyhrávali různé mezinárodní soutěže, takže i ta kvalita té čokolády už za první republiky byla opravdu vysoká. A já jsem ráda, že jste to řekla, protože i vy vyhráváte různé mezinárodní soutěže. Co naposledy teď vaším nějakým trumfíkem? Trumfíkem je právě ta griotka, kterou tady ta druhá, máte. ano. Přesně tak. Ale vlastně všechny v poslední době
době naše čokolády z řady takzvaných tónus alkoholy, tak vlastně teď několik let za sebou vyhrály různé mezinárodní i celosvětové soutěže. Takže ta griotka konkrétně teď byla stříbrná na celosvětovém kole International Chocolate Awards. Je to asi závazné, ne, pro vás? Jako, když člověk vyhraje tu cenu, udržet to do příště, je to jenom v kvalitě těch věcí, je to v údržbě těch strojů? Jak to udržet? Jak udržet tu laťku? No to je dobrá otázka. Pro nás asi není tak závazné dostávat nějaké medaile, ale mnohem více závazné to, když vlastně navážete na nějakou tak jako slavnou, dávnou historii značky, která byla tak prestižní a kvalitní, tak spíš ten závazek pro nás je v tom jim to neskazit. Takže my se spíš snažíme právě neskazit to, co vlastně dokázal zakladatel továrny, pan Zdeněk Koukol od té první republiky. A pro nás je tohle mnohem větší závazek, než to jako dostávat nějaký medaile. A to, jak se to děje, to my asi vůbec nevíme. No, já si myslím, že asi prostě stačí mít kvalitní suroviny, dělat to poctivě, tak jak se to řemeslo má dělat a dělat to rád s láskou, ono se to v tom jídle musí projevit. A nemusíte mít ani tolik zaměstnanců jako za první republiky, což si řekneme s Ladou Bartošovou za chviličku na Dvojce. Milí posluchači, stále posloucháte náš rozhovor se zakladatelkou Muzea čokolády v Kutné Hoře Ladou Bartošovou. Pokud máte pocit, že se zvukově něco děje, tak není žádná chyba v technice ani u našich zvukařů nikde. Já jsem si prostě vzala velice šustivé zelené šaty a pokusím se v druhé části rozhovoru vůbec nehýbat. Tak pojďte sledovat, jestli se mi to podaří. Zkusím se fixovat pouze jenom na Ladu a čokoládu. My jsme řekli, že za první republiky byla spousta zaměstnanců. Vy to všechno zvládáte s daleko menším počtem, téměř nulovým oproti tomu, co jste řekla. Kolik vás je? Dneska nás je na provoz muzea i výroby 4,5. Počkejte, kdo je ta půlka? Částečný úvazek. Jo, rozumím. Čekala třeba dítě. Maminka je to jedna, co má děti doma, takže má zkrácený úvazek. A to do toho mluvíme o muzeu, takže vlastně asi na tu výrobu to opravdu děláte vy a váš manžel Pavel? V podstatě jo, plus my říkáme umpalumpové, což jsou vlastně brigádníci. Ano. Co přesně děláte? Co je vaše náplň práce, když ráno vstanete? Tak zkuste mi popsat, když jdete do práce, jak to vypadá. Tak ten každý den je vlastně úplně jiný. Ráno standardně vyřídíme objednávky, zkontrolují se všechny stroje, rozjede se výroba, nové druhy, všechno vlastně se nastartuje v té výrobě. Pak podle toho, co každý den jinak, tak se buď to třídí boby, nebo se temperuje čokoláda, nebo se balí čokoláda. Do toho na 10. musíte už být v muzeu, aby se otevřelo muzeum. Takže vlastně každý ten den je velmi živý, velmi proměnlivý a každý je úplně jiný. Ano, mimochodem teď mě napadlo, když já jsem si vzala své elegantní, velice šustivé zelené šaty. Co vy nosíte, co máte na sobě? Ve výrobně slušivou bílou cukrářskou čepičku, zástěru a občas se mi bohužel stane, že s tou čepičkou i zástěrou vyrazím do města, protože zapomenete se, že jsem v tom. A je zajímavé, kolik lidí vám vůbec neřekne, ještě když sedíte v kavárně, že máte na hlavě čepičku. Tak dneska se respektuje už vlastně všechno, že se můžete cítit. Nikdo s tím nemá problém, kolikrát po 3 hodinách se teprve dozvíte, že vypadáte jako blázen. No možná jste chodící reklama svoje vlastní. Možná trošku. Stalo se někdy, že ta várka nějaká třeba se celá úplně nepovedla, může se něco stát. A co to pak je? Že se to pokazí? Těch věcí, co se mohou pokazit, je celá řada od toho, že můžete špatně upražit kakaové boby, můžete špatně namlít, můžete špatně natemperovat, můžete třeba, což se nám teda ještě nestalo, protože odměřujeme celkem přesně, ale třeba dát nesprávný podíl surovin do mlýnů, takže těch věcí, které byste mohli pokazit při výrobě, je opravdu stovky. A stačí tam opravdu třeba rozdíl půl minuty, rozdíl 20 minut jako ve mletí a okamžitě ta čokoláda chutná jinak. No, vy říkáte, můžete, nebo to se nám nestalo. Je nějaký konkrétní příběh, kdy se vám to stalo u nějakého typu čokolády? Vlně řeknu s prominutím jako historka z natáčení v uvozovkách. Historka z natáčení. Já jsem specialista v tom, že když jsem třeba ve výrobě v noci, tak si ráda pouštím nějaký film nebo hudbu a pak jako jsem poměrně jako taková jako živá a začnu se jako soustředit na to, že se třeba zpívám jako s Frankem Sinatrou a tak. Takže se mi občas stane, že zapomenu ten timing a zapomenu vyndat ty boby při tom pražení, no a to pak jako fakt s nima nic neuděláte. To máte prostě spálené boby. Takže to někam vylejete. No, boby jsou prostě, když se praží boby, tak boby prostě ty můžete vyhodit, když je spálíte, to je jako špatný. Nicméně, když třeba čokoládu špatně jenom natemperujete, tak to není nevratný proces, tu čokoládu můžete znovu rozpustit a znovu natemperovat. Takže to je výhoda. Ale když se špatně napraží boby, tak
to je konečná, s tím už nic dělat nejde. Tak v každém případě jsem ráda, že čokoládu, kterou máme tady, tak tam se to nestalo. Když už jsme mluvili o výrobě čokolády, máme tu druhou část a to je muzeum. Ale do něj se podíváme s Ladou Bartošovou až za chviličku na Dvojce. Zakladatelka muzea čokolády v Kutné Hoře Lada Bartošová je mým dnešním hostem a doufám, že vám děláme dostatečně chutě. Lado, když je něco v muzeu, tak to musí být buď to historické, nebo patřičně cenné a vzácné. My už po tom našem povídání tušíme, že je to jak historie Kutné Hory, ta čokoláda, Lidka, tak stejně tak je vzácná, když se dobře dělá. Ale co přesně najdeme v tom muzeu? Je tam i vystavená čokoláda? Nebo jenom třeba stroje? Co všechno tam najdeme? Máme tam i vystavené nesnědené čokolády, ku podivu ne všechny čokolády, někdo snědl v historii. Jako nesnědenou třeba z první republiky? No, máme tam figurky z vánoční kolekce, právě prvorepublikové. A nejsou jako zkažené? No to nevíme, že jo, když jsme nesnědli. Oni jsou samozřejmě pořád zabalené, nicméně tyhle už jsme museli chemicky jako ošetřit, protože jsme se báli tomu, že ty figurky přece jenom podléhají zkáze rychleji. Nicméně tam máme třeba i tabulkové čokolády, vyrobené těsně po druhé světové válce a ty nejsou některak ošetřené a pořád opravdu je vidět a vypadají krásně jako čokolády, nejsou ani tak šedivé jako mnohdy dneska čokoláda, když si ji koupíte v obchodě. Máme tam třeba taky 100 let staré nevypité kakao, nastrouhanou čokoládu na přípravu horké čokolády, to je taky někde z přelomu 40. a 50. let. No a krom těch nesnědených exponátů pak máme samozřejmě celou řadu obalů na cukrovinky, máme formy historické, máme staré reklamy, automaty na karamelky a na čokoládové bonbóny. Je tam toho celá řada, samé zajímavé věci. Ty karamelky se také počítají do čokolády? No, Kutnohorská čokoládovna třeba za první republiky vyráběla neuvěřitelných 250 druhů karamelek. Různé příchutě od těch ovocných, smetanových až po kávové. Protože jsou v tom také ty boby, takže proto vlastně, jakmile jsou v tom boby, tak to počítám za čokoládu tedy? Čokoládovna nedělala právě jenom čokoládu, oni byli opravdu i bonbonka, takže se specializovali, dělali i dokonce tuším víc než 5000 druhů různých bonbónů a měli i vlastní ovocné sady, takže dělali i různé ovocné náplně a proto třeba ty ovocné karamelky. Rozumím. A to vy už jste nevraceli, teď když jste obnovovali tedy tu historii, tak bonbóny, karamelky u vás nenajdeme? Nebo Zatím ne, protože ta výroba je opravdu maličká, nemáme na to výrobní kapacity, nicméně máme teď velkolepé plány a pokud vše klapne, tak za 2 až 3 roky by se muzeum, včetně výroby, mělo stěhovat do větších prostorů. Ty prostory už budou uspůsobené i na výrobu bonbonů a navíc vlastně ta výroba bude celá přístupná veřejnosti, takže každý, kdo potom přijede do Kutné Hory a bude chtít navštívit muzeum čokolády, tak kromě té historie, jak se čokoláda vyráběla za první republiky, může i nahlédnout vlastně do toho, jak se ta čokoláda dnes v Kutné Hoře aktuálně vyrábí. Když vy jste obnovili vlastně tuhletu tradici v Kutné Hoře, teď úplně ten start, ten začátek, co bylo nejtěžší? Nejtěžší bylo to asi nevzdat a nezavřít na začátku, protože my jsme vlastně od začátku razili cestu, že jediné, jak lidem vysvětlit, jaký je rozdíl mezi tou průmyslovou čokoládou a tou naší, tak je prostě a jednoduše dávat, ochutnávat. No a my jsme vlastně první rok dávali pořád všem tvrdošíně ochutnávat. A říkali jsme si, no tak to už brzo asi zkrachujeme, protože všichni to chutnávají, jako koupí jednu a jdou. No jenom, že ty zákazníci se všichni začali vracet. A začali se vracet s tím, že jako no, vy jste nám dali ochutnat tu vaši čokoládu a já už teď prostě jako tu čokoládu prostě z těch obchodáků nemůžu, mě už to nechutná. Takže my jsme vlastně to, co nás ze začátku nejvíc deptalo, tak se ve výsledku opravdu ukázalo vlastně jako tou nejlepší cestou, protože ta čokoláda sama ukázala vlastně všem těm návštěvníkům, že je mnohem lepší si dát tu kvalitní čokoládu a že ta chuť je tak výrazná a tak dobrá, že zkrátka se to vyplatí a že to za tu cenu stojí. Když už mluvíme o tom, co všechno patří do výrobny čokolády, byť to třeba není čokoláda jako bonbony, karamelky, tak kam se řadí pralinky? Protože to taky je specifická věc. Pralinky, pokud si vyrábíte i tu čokoládu na ty pralinky, tak jistě patří právě i do výroby té bean to bar čokolády. Nicméně standardně my říkáme, že to už je vlastně trošičku jiný obor. Zatímco my jsme výrobce čokolády, tak ten, co vyrábí pralinky, tak je v podstatě čokolatiér, protože jeho specializace už je spíš výroba těch náplní samotných, zatímco naše specializace je právě výroba té čokolády. Je to asi druhý stupeň, jako je to někdo, kdo už z vašeho produktu vlastně dál dělá něco dalšího.
Belgii. Většinou ano, rozvíjí, ale třeba v Belgii jsou často takové ty rodinné pralinkárny, čokoládovny a tam si mnohdy i tu čokoládu vyrábí. Tady v Čechách to zatím ten standard bohužel není. Možná bychom mohli přeložit pro posluchače, který poprvé poslouchá třeba o čokoládě, co je to bean to bar. Bean to bar znamená, že vyrábíte čokoládu od kakaového bobu až po tabulku a celý ten proces máte opravdu ve svých rukou. Když jsme ještě pořád u toho muzea, zůstaňme tam chvíli. Co se týče těch strojů, samozřejmě chápu, že se to velmi vyvíjí od první republiky doteď, ale je něco, co je nenahraditelné, co je potřeba nechat co nejvíce původní. Já nevím, nějakou šlehačku, vařečku, nějaký stroj, něco, kde by nám ta moderní technologie jako spíš ublížila. Oni se ty stroje v podstatě zas tak moc jako nezměnily od té první republiky. Možná proto, aby to zůstalo, ne? Já myslím, že vlastně už od konce toho 19. století to byl tak jako vlastně jednoduchý a funkční systém, že není úplně třeba to nějak výrazně zlepšovat. Jediné, co se, myslím si, hodně změnilo oproti tomu prvorepublikovému dělání čokolády, tak je ten závěrečný proces výroby čokolády a to je ta temperace, protože dříve neměli takovou elektroniku, aby se to mohlo nastavit a šup rychle máte natemperováno. Dneska už jsou temperovací stroje, takzvané kontinuální tempírky, kde vám ta čokoláda vlastně pořád protéká, máte tam správné teploty, takže je to vlastně v tomhletom ohledu jednodušší. Dřív čokoládovna musela všechno temperovat pěkně na mramorových deskách ručo, takže to je třeba technologicky asi ten největší rozdíl, ale jinak takové ty mlýny na mletí čokolády, tak to v podstatě zůstává jako podobné. Drtiče na kakaové boby. Princip je v podstatě podobný. Jediný rozdíl je v tom, že my už dneska nemáme vlastní strojovnu, kterou oni tenkrát museli mít, protože samozřejmě v té době fungovali spíš s vlastníma strojovnama a na plyn, než že by to měli píchnutý do elektriky dneska jednoduše jako my. Rozumím. Ještě poslední věc k muzeu, než ještě otočíme list. Je něco, co tam nemáte a mít byste chtěla? Co jste třeba viděla ve světě? Co víte, že bylo a prostě toto muzeum nenašlo, ta historie to ztratila? My bychom hrozně rádi měli některé z těch úplně původních velkých strojů. Jednak by se k nám teďkon teda nevešly a hlavně se vlastně ty stroje nedochovaly, protože tím, že ta čokoládovna byla znárodněna, tak většina těch strojů se lifrovala do jiných československých čokoládoven nebo se prostě nechali zrznout a zničit vlastně na nádvoří čokoládovny. Takže ty původní stroje ty se nedochovaly. Máme spíš takové ty drobné věci, právě které se používaly třeba při výrobě těch pralinek, ale ty větší technologie, tak ty vůbec nemáme. A to bych jako si jednou hodně přála, ale musím přiznat, že ta čokoládovna byla tak veliká, že ty stroje by se k nám tak jako nevešly ani v tom větším provozu nejspíš. Ale kdybych si mohla dopřát nějakou soukromou radost, tak třeba Melanger z prvorepublikové kutnohorské čokoládovny by mě úplně jako nadchnul. Říká můj dnešní host, zakladatelka Muzea čokolády Lada Bartošová. My máme 1. května, ale jinak Mezinárodní den čokolády je 13. září. Ovšem vím, že Lada Bartošová, zakladatelka Muzea čokolády, zakladatelka i se svým mužem Pavlem, slaví také Světový den štěstí, tedy třeba 20. března, i tam se dá slavit čokoláda. Co slavíte víc a jak slavíte nějak tyhle dny, den čokolády? Budete slavit v září? My slavíme asi každý den s tou čokoládou, ale jinak vlastně největší taková oslava, co děláme i celorepublikově, co se týče čokolády, tak to je vlastně čokoládový festival na konci října, kdy se sejdou všichni čeští výrobci čokolády, takže nejenom, že vlastně to je pro veřejnost, ale je to i pro nás, pro všechny taková malá oslava, že se vždycky za rok můžeme jednou potkat. To zní hezky, že to nezní úplně jako nějak brutálně konkurenčně, že si jako rádi povídáte, ochutnáváte vzájemně své čokolády. Já myslím, že máme velmi přátelské vztahy. To je hezký. Je to tak a neříkejte mi samozřejmě, co by to bylo. Logicky to asi nebudete chtít říct, ale je nějaké know-how, které nikdo právě neřekne, tak jako u piva, tak jako u všeho, u triku kouzelnického je prostě něco, co víte, že je nějak pro vás specifické, pro vaši čokoládu? Myslím si, že ta specifika jsou, ale ono je to i vlastně tak, že i když to prozradíte, řeknete, takže když dva dělají totéž, tak to nikdy není totéž. A právě při té výrobě čokolády opravdu vteřinky, minutky v těch různých fázích výroby mohou hrát velmi výraznou roli. Takže i když máte třeba stejného dodavatele kakaa, stejně pražíte kakao, tak vlastně ve výsledku zjistíte, že když třeba jinou dobu melete nebo přiklápíte melanžery v jiné chvíli, nebo když trošičku jinak dlouhou dobu potom mísíte, když jinou dobu necháte tu čokoládu odzrávat a ležet, tak pokaždé ta čokoláda je jiná. A těch proměnných je tam opravdu tolik, že se vůbec nemusíme bát, že bychom se něco vyfoukli. Ano. Co to znamená, že čokoláda má mít svůj hlas? Čokoláda, když obsahuje právě kakaové máslo a na nějaké náhražky, tak to správně natemperované kakaové máslo má určité teploty, při kterých vlastně povoluje. Je to standardně nějakých 35 až 37 stupňů Celsia. Takže když máte čokoládu, která obsahuje opravdu kakaové máslo, zlomíte ji, tak tím, že má tu vysokou teplotu tání, tak vám krásně lupne v ruce. Tak
takové hlasité křupnutí se ozve. Ano, to zní krásně. Připomíná mi to ještě jednu věc, jak správně uchovávat čokoládu. S čokoládou je to velmi jednoduché. Čokoláda má ráda pokojovou teplotu a když je to kvalitní čokoláda, tak jim nevadí ani vyšší letní teploty, takže základ je nedávat čokoládu na přímé sluníčko a také ji nedávat do ledničky, protože čokoláda, podobně jako třeba doutníky, tak má tendence natahovat veškeré vlastně pachy ze svého okolí. Takže když ji dáte do ledničky, tak z ní pak můžete cítit taky něco úplně jiného než tu čokoládu. Cibulovou čokoládu. Tak. Já si na závěr nechávám jedno speciální téma, teď je toho plno, vždycky je nějaký hit a ten ovládne na chvíli svět. Přiznám se, že já to ještě neochutnala. Prosím vás, dubajská čokoláda. To je oprávněný hit, nebo máme zase nějakou tady kachnu mediální? No, já myslím, že to je veliké mediální téma a je to doklad toho, že veřejnost tráví příliš mnoho času na sociálních sítích. Ta čokoláda, i když ochutnáte ten originál, přímo dubajský, tak má možná zajímavou texturu, nicméně jako většina arabských cukrovinek je velmi přeslazená. No a co se týče toho, co se pod pojmem dubajská čokoláda prodává na českém trhu, tak většinově se jedná opravdu o něco, co si myslím, že si s klidným srdcem můžeme nechat ujít. Co nevidělo ani Dubaj, jo? Jednak to nevidělo Dubaj a nevidělo to ani kvalitní složení, protože samozřejmě ta čokoláda má obsahovat velký podíl pistácií, ale mnohdy tam jsou v podstatě dneska jenom různá barviva a éčka. A ta chuť rozhodně není nikterak zajímavá a rozhodně si myslím, že není úplně ani adekvátní té ceně, za kterou se prodává. No a navíc v Německu dělali dokonce testy, které dokázaly, že 96% tuším dubajských čokolád na trhu obsahovalo různé plísně a podobně. Takže myslím si, že to je opravdu takový dobrý mediální jako boom způsobený právě TikTokem a různými sociálními sítěmi. A myslím si, že jak dubajská čokoláda přišla, tak zase odejde. A jediné, co to způsobilo, takže se vlastně na burze zdražila cena pistácií. A to si myslím, že je tak jediné, čím se nás dubajská čokoláda dotkla. Vy máte v něčem pistácie, v nějaké čokoládě? Děláme občas bílou pistáciovou čokoládu, ale jinak pistácie používáme třeba na čokoládové laníže, takové ty drobnosti. Tady je vidět, že cesta do Kutné Hory se opravdu vyplatí a dá se jít nejenom podle té krásné vrchlice nebo do svaté Barbory, ale i na čokoládu a do muzea. Já vám držím palce, ať se vám daří ty sny a doufám, že se na to konto zase spolu sejdeme, až teda zvětšíte své obsahy muzejní. Budu se těšit. Pozdravujte Pavla, Vyřídím. pozdravujte vaše drobné osazenstvo 4,5 zaměstnanců a držím palce, ať se daří. Moc děkujeme. Naším milým hostem byla zakladatelka Muzea čokolády v Kutné Hoře, Alda Bartošová. Blízká setkání. Každý všední den po 11. hodině na Dvojce nebo na webu dvojka.rozhlas.cz. Dvojka uvádí blízká setkání Terezy Kostkové. Od 15 let ho provází sklo. Náhodou, nebo možná ne, náhodou jsou jeho kořeny svázané s Jabloncem a vůbec krajem, kde sklo je jako doma. Sklo vnímá jako součást umění, které ho celé zajímá a přitahuje. No a minule jsme probírali jeho sochu pro filmové ceny Českého lva. Dnes nás čeká expo v Japonsku. Proto jsem si myslela ještě před chvílí, ale myslím, že nás čeká možná ještě něco docela jiného. Protože mým hostem je designér, sochař a velice autentický člověk Rony Plesl. Přesto začnu tím expem, protože tu je a vy jste v něm a uvidíme, kam nás zavede. Co to pro designéra znamená pro něj uvnitř, když mu řeknou, budeš dělat expo v Japonsku? Je to krok do neznáma, je to něco, co jsem nikdy nedělal, je to krok mezi lidi, kteří jsou trošku jiní, než který se točí kolem umění. Je to samozřejmě business svět, je to svět státních zakázek, je to svět reprezentace České republiky. A já jsem chtěl, aby vzniklo něco lepšího než v minulosti. Nebylo to lehké, není to lehké, nejsem se vším spokojen, ale chtěl jsem to zkusit, chtěl jsem zabojovat a uvidíme. Takhle, ale určitě pro člověka jako vy jsou takhle nové věci jako dobrý, ne? I kdyby přinesli třeba ne vždycky lahodivé pocity, asi je to to, co hledáte jako inspiraci, to, co potřebujete. Je to jednoznačně, já se vlastně ve starším věku a celý život nabíjím něčím novým, nechci ustrnout, chci zkoušet nové věci, to mě udržuje v nějaký snad bystrosti, v nějakém naladění na nové věci. Nelituju, je to prostě někdy zničující, ale nechci žít z podstaty. Přesto, nevím, jestli se pletu nebo ne, jsem v tónu Ronyho Plesla zaslechla možná, že ne všechno je úplně nej. Možná, že ta zkušenost přinesla i něco jiného, než čekal. Tak na to se podíváme mimo jiné dnes v rozhovoru s ním na Dvojce.
Světově uznávaný sklářský sochař a designér Rony Plesl je mým dnešním hostem. Naším leitmotivem tématem může být Expo v Japonsku a také nemusí. Uvidíme. Krásné dopoledne, Rony. Krásné dopoledne, dobrý den. Víte co, pojďme k němu ještě tak, ať lidi vlastně vtáhneme, zasvětíme, někdo o tom ví všechno, někdo o tom neví nic. Já mám ráda, když se to nějak jako učeše, tak pro všechny posluchače v danou chvíli. To znamená, když tedy dostane designer takovou výzvu dělat expo, co to teď znamená časově a místopisně? Musí se tam odstěhovat, jede tam jenom někdy, dělá to od stolu, rok, půl roku, den? Tak jsou dvě roviny toho, co se ptáte. Jak by to mělo být a jak to je? Mělo by to být tak, že na expo se pracuje 3 roky, 2 roky, prostě hledají se cesty, spolupracuje se s architekty od prvního návrhu. Bohužel u našeho pavilonu to bylo jinak. Já jsem byl osloven 6 měsíců před otevřením pavilonu. Pavilon se vůbec nekoncipoval s interiérem dohromady, to znamená, že stavěl se dům a nevědělo se, co v něm bude. Nevědělo se to do poslední chvíle. Takže Kocourkov od střechy. Je to opravdu Kocourkov. Já samozřejmě nechci tady mluvit negativně, protože je spoustu pozitiv. Česká republika se prezentuje, myslím si, že letos něčím opravdu výjimečným, k tomu se ještě dostaneme, ale opravdu to byl obrovský stres, protože jsem byl oslovený na poslední chvíli a musel jsem vycházet z toho, co už třeba mám hotové, nebo to, co je ve formách. Musel jsem vybrat výtvarníky, kolegy na poslední chvíli. Samozřejmě na konci vždycky chybí peníze, všichni jsou rozhádaný a tak dále. Takže složitá věc, ale samozřejmě to diváka nezajímá ta návštěvníka a je to někdy těžké vlastně tohleto všechno dotáhnout, aby člověk na to byl hrdý přes všechny protivenství. Mě ale zajímá, a máme na to takový čas a rozhovor, nejen na to ofiko, ale jak vy snášíte, když třeba dojde, nemyslím jenom třeba k finančním nedostatkům, spíš těm lidským. Jak snášíte, když je to třeba konfliktní čas tvorby? Strašně špatně. Já vlastně dohromady 27 let učím. To znamená 10 let na střední škole, 17 let na vysoké. A chtě nechtě v akademickém prostředí se setkáváte s lidmi, kteří ještě tolik nesoutěží, kteří vlastně hledají, kteří jsou z velké části pozitivní, kteří se zajímají o dobré filmy, čtou dobrou literaturu, diskutují s vámi, pochybují, mají určité hodnoty. A já jsem vlastně zvyklý se pohybovat v tomhle prostředí, kde nacházíte obrovské množství velice empatických a chytrých lidí. A když z tohoto prostředí vystoupíte a dostanete se do světa biznisu, světa politiky, světa nějakých takových velkých zakázek, tak najednou zjistíte, že ten svět opravdu je hodně problematický, hodně zlý a já ty konflikty velice špatně snáším a jeden z důvodů, proč jsem nakonec zůstal na Umprum, je moje zkušenost s expem. V živém rozhovoru logicky se nabízí, jak si navázat na to, co zaznělo nečekaně. Takže vrátím se k expu, ale když jste řekl zůstat někde, znamenalo to, že jste tam zůstat původně nechtěl, že došlo k nějaké výhybce a změně směru. No je to až taková klukovina. Možná, já vím, že jsme dneska měli mluvit o expu hodně a ono to ale souvisí. Já pořád preferuji život nad uměním, preferuji nějaké vyzrávání člověka, určitou hledání určitý moudrosti a záchytných bodů. A já jsem si na expu uvědomil opravdu ta různorodost světů a já jsem udělal takovou klukovinu. Já jsem myslel, že budu víc pracovat na své práci, budu víc vlastně tvořit a víc se v uvozovkách honit za nějakým úspěchem. A dal jsem výpověď Umprum po 17 letech, vyhlásil se konkurs, který oficiálně vyšel, zašli se hlásit lidi, ustavila se komise a já jsem se vrátil z expa úplně zničený ze vztahu, zničený z jednání a tak dále. A uvědomil jsem si hodnoty Umprum a seděl jsem s rektorem a říkal jsem, mně se asi bude stýskat. A rektor říkal, tak se vrátí. A já jsem říkal, že jsi úplně zbláznil. To prostě nejde, teď je už vyhlášený konkurs. A říkal, já tě tady chci, já to udělám. Takže udělali jsme s rektorem klukovinu, na kterou nejsem hrdý, protože takové věci se nemají asi dělat, že by člověk v 60 vzal zpátky takovéhle vážné rozhodnutí a úplně zbudil v skářské komunitě neskutečný humbuk.
Ale humbuk byl pozitivní nebo negativní? No, asi samozřejmě spousta lidí začalo mít ambice, být na mém místě a tak dále. Spousta lidí asi možná nějakým způsobem třeba mě kritizuje, takže jsem, jak někteří moji studenti říkají, no to bylo gesto, teda to si zamával s krásnou komunitou. Nebylo to úmyslně, bylo to z důvodu, že si vážím lidí na Umporu, vážím si určité moudrosti, empatie, vážím si kvality, vážím si studentů a chci být mezi takovými lidmi. No vida, jaký přínos může mít Expo v Japonsku? Expo roku 2025, povídáme si s designérem a sochařem Rony Pleslem. Povídáme si s designérem, sochařem Rony Pleslem, dostaneme se určitě i k tomu, co lze vidět nebo bude připraveno na Expo v Japonsku. Ale přesto, Rony, to všechno, co jste začal, bylo emotivní, určitě velmi pro vás jako čerstvé, velké. Chtít odejít ze školy je velký krok. Vrátit se tam nečekaně druhý velký krok. Jsou to docela velké bouře. Ale já jsem přesto u toho všeho myslela vlastně na ty mladé lidi, když jste o tom mluvil. Vy jste přijel zoufalý z Japonska, z některých věcí, lidských věcí. A vlastně do tohohle pak pouštíme ty děti. Já jako nemám otázku, já to jenom jako konstatuju, že mi to hlavou prolítlo, že jaký je jim, když vlastně je učíte a pak vlítnou do toho světa, kde třeba narazí na to, na co vy. Správná otázka. Asi jste zaznamenala v médiích, zaznamenali to asi i z posluchači, že na školách samozřejmě se mluví o tom, jak studenti jsou nějaká prostě křehká generace, jak vlastně najednou vyžadují jiné věci, prostě mluví se hodně o feminismu a tak dále. Já myslím, že to má přesně tyhle ty roviny, že ten svět je složitý, je rychlý, se tady obrovský tlak vlastně sociálních sítí, vyvolávající v lidech prostě nějakou prostě touhu být prostě krásný, lepší a tak dále. A já musím říct, že rozhovory se studenty jsou čím dál víc o životě, až někdy víc než o umění, což teda úplně nejsem z toho šťastný, protože samozřejmě mým úkolem je něco naučit. Takže, ale na druhou stranu tím, že mám 5 dcer, tím, že jsem feminista, na Umporu je 80% žen, tak mě to baví, mě to těší, mě to zajímá, ale snažím se tak nějak možná nenápadně ty studenty pořád tlačit k výkonu, k nějakým jako i ambicím, aby se nenechali s tím světem zvyklat, aby byli profesionálové, ale je to někdy těžký. Hovoříte právě někdy i o tom, aby to nebyla jenom komerce, jenom finance, jim zase nezůstat na ulici, jako o míře třeba toho, co jste naznačil, že pak už je to tam jenom tlak na biznis třeba někde a tak dále. Ptají se i na tohle, jak obstát? Přesně tak. Oni se na to ani neptají, protože třeba nemají odvahu, ale já jim to říkám. Včera jsme měl přednášku o Japonsku a vlastně jsme narazili na všechny tyhle ty věci, co je můžou potkat, jak to vypadá, když dostanou zakázku, jak to vypadá, když s nimi jedná někdo, kdo není umělec, jak to vypadá, když s nimi jedná businessman. A já se jim snažím tohleto všechno říct na rovinu, nic jim nezastírat, i se třeba sám schodit, i sám jí říct svoje chyby. A musím říct, že to funguje, že mnoho mých studentů velice úspěšných, ale co mě ještě víc těší, že mnoho mých studentů je lidsky kvalitních a odcházejí z té Umporu nějak pozitivně naladěný a mám z toho dobrý pocit. Jak je to třeba vůbec s jejich tvorbou? Je něco, co vás úplně překvapí, že tohle by vás nenapadlo udělat, vytvořit? Je tam zdroj těch nových směrů? Jednoznačně jsou studenti, kteří jsou mimořádně talentovaní a překvapují mě, inspirují mě. Myslím, že jsou určitě studenti, kteří jsou už dnes lepší než já v mnoha věcech, nacházejí nové cesty a já jsem až překvapený a těší mě to. To je vlastně, což je krásné, že to říkáte jako jejich profesor, ale to musí být těžké, být lepší než vy, obzvlášť když vy máte tu novou technologii, kterou myslím právě na Expo uvidíme. Říkám-li dobře Vitrum Vivum? Ano, Vitrum Vivum. Jdu dobrým směrem. Tak to je věc, která jde za vámi, je to vaše věc, nebo jedna z vašich věcí. Tak můžeme představit, co to je, o co se jedná a v jaké podobě to uvidíme na Expo, nebo uvidí návštěvníci. Je to vlastně hlavní důvod, proč jsem přijal nabídku Expa, protože já jsem velice vděčný Jirkovi Šínovi, což je vynálezce technologie Vitrum Vivum, který 12 let zkoumal vlastně možnosti lití skla jiným způsobem. A dokážeme díky Jirkovi Šínovi a značce Syn vlastně vyrábět věci, které nikdo neumí. Na Expo představujeme několika tunové stromy, nebo několika 100 kilogramové stromy, a plastiky, které opravdu nikdo nedokáže napodobit, žádná dílna světa. A protože Expo je i hodně o biznisu, vlastně ty stromy, které jsou před pavilonem, uvidí možná 20 milionů lidí. A i kdyby jeden architekt, jeden designér, jeden developer si toho všiml, tak pro nás je to velice významné.
A je to něco jiného než Biennále v Benátkách nebo moje výstavy v Londýně, kde chodí odborníci a kde možná vzdychají nad vlastně filozofií soch. Tak já jsem chtěl pomoct této technologii, aby se dostala do světa. A už tam jsem měl jednání třeba se Sou Fujimotem, s jedním z nejslavnějších architektů, který vlastně dělal celý areál Expa, což je 17metrová vlastně stavba, největší dřevostavba světa, je to kruh 3kilometrový, po kterým jdete a vidíte vlastně všechny pavilony. Je tam 160 zemí, že jo? Tak už vlastně ten japonský architekt si všiml této technologie. My se dostaneme za chvilinku i dovnitř pavilonu, do našeho pavilonu, co tam je a uvidíme, ale přesto mě napadá úplně asi laická otázka samozřejmě, ale to jste teda vyráběli tam, nebo se to tam vezli? Vezli jsme to tam, stromy šly 3 měsíce lodí a to jsou právě všechno ty problémy, z kterých potom máte stres, protože loď přistane prostě týden před otevřením, o 14 dní později, než měla. Věci, které jdou letecky, se prostě některá věc se rozbije. Je to prostě všechno to, co vlastně nikdo pořádně neví. Jsou lidi, kteří můžou kritizovat, že tam je zase sklo, pivo a tak dále. Ale samozřejmě má to spoustu souvislostí, které nejsou na tenhle pořad. A já myslím si, že jsme pokročili, že určitě ten pavilon i to, co je v něm, ještě se dostaneme, jak jste řekla, k Jakubovi Matuškovi Maskérovi, ke studiu Lunchmeet, k Lucii Drdový. Takže já jsem hrdý na svůj tým, udělali jsme maximum v tom krátkém čase. Tak já myslím, že cesta k týmu je otevřená, zahrajeme si a Rony Plesl nám o tom řekne víc za chviličku na Dvojce. Designér a sochař Rony Plesl nás v tuto chvíli vzal do Japonska, vzal nás na Expo a zatím jsme byli před vchodem, ale víme, že celý tým pracoval i na našem českém pavilonu. Tak já možná jenom střelím ještě jedno důležité jméno a to je Alfons Mucha. Je to tak? Je to leitmotiv a téma? Je to téma. Alfons Mucha je v Japonsku velice populární. Údajně výstava Alfonse Muchy v Japonsku před lety byla nejnavštěvnější výstavou v dějinách Japonska. Japonci milují Muchu, jeho dekorativnost a Mucha, to se málo ví, inspiroval japonský komiks. Aha. A vlastně všechny ty linie a zákruty, to je velké téma pro japonský ilustrátory. Jak už jsem řekl, bylo málo času, já bych si představoval Muchu zdůraznit víc v návštěvnické cestě, ale vybral jsem na návštěvnickou cestu Jakuba Matušku Maskéra, což je vlastně jeho nickname, protože vlastně to taky se moc nemluví, ale vlastně pavilon český nemá výstavní prostor. Je to 250 metrů dlouhá chodba, 1,80 m široká, někde se rozšiřující a vy vlastně tam nemůžete vystavit firmy, sochy, obrazy. Prostě je to vlastně koridor, kterým procházejí diváci a vyjdou na terasu a vidí nádherný výhled na Expo, což je určitě krásné, ale vlastně od začátku se nepočítalo s žádnou prostě konkrétní instalací a my jsme museli během 5 měsíců dát dohromady něco, co lidi zaujme. A já jsem vybral Jakuba, protože to je mladý autor, který vlastně pracuje s komiksem, ale zároveň má úžasnou kresbu a udělal vlastně takovou cestu životem, cestu lesem, cestu krajinou, kde vlastně pracoval moderně s podobnými motivy jako Mucha. Ta cesta je na téma věk rozumu, věk moudrosti a věk lásky, což byl poslední triptych Muchův. A je to takový spíš náznak. Vlastně nikdo v tom Muchu úplně nepozná, kromě nějakých detailů. Je tam teda jedna socha Alfonse Muchy, kterou modeloval v ateliéru Rodéna, což je takový unikát, kde je to sochařská věc. Já jsem byl unešen, že jsem měl možnost se setkat vlastně s vnukem Alfonse Muchy, s kterým jsem si povídal a je to opravdu něco, co ve mně také zarezonovalo a zůstalo. Mm-hmm. Mluvili jste ještě o jedné ženě, mluvili jste ještě o dámě v týmu, tak jenom pojďme asi vyjmenovat všechny a jejich podíl na české cestě. Ano, to jsem určitě chtěl zdůraznit. Celou vlastně cestu zaštítila kurátorsky Lucie Drdová, moje kurátorka, která se mnou pracovala už v Londýně a v Benátkách. Vybrali jsme studio Lunchmeet, který pracuje audiovizuálně, takže jsou tam vlastně i efekty, videoefekty a vy jdete vlastně tou krajinou, kterou vytvořil Jakub Matuška a najednou přijdete pod moje skleněné objekty, pod růže a pod sakurové květy skleněné a ozve se árie z Rusalky a to všechno je úžasná práce studia Lunchmeet. Je tam i expozice Lasvitu, jako myslím si, že naší jedný z nejvýznamnějších sklářských firm, která vlastně tam nemůže chybět. Dole v restauraci je velký objekt od Preciozy.
Takže objevují se tam i další firmy, vlastně dali jsme tam, co jsme mohli, ale toho prostoru je tam málo a vlastně celý ten pavilon rezonuje spíš takovou jakoby celkově architekturou spojenou s tou vlastně cestou, s tím koridorem. Jak jsme vlastně my Češi a sklo, naše dílna, to teď mám na mysli, jak je to tam vnímané v Japonsku? Je to jako dávaná váha, vědí, znají třeba historii našeho skla, nebo je to spíš jako okrajovější pro ně? Japonci hodně znají. Já možná ještě malinko odbočím, ale to souvisí s vaší otázkou, že některé pavilony vypadají zvenku bombasticky, je do nich nacpáno daleko víc peněz do našich, ale když jsem prošel část pavilonu, tak jsem zjistil, že ten obsah je vlastně bezduchý. Takže možná, že navenek se může zdát, že náš pavilon je skromný a je hodně artový, ale má duši, má myšlenku. A samozřejmě je to někdy těžký tu myšlenku divákům vlastně nějak vyprávět, převyprávět, ale naštěstí mnoho Japonců zná českou kulturu, má vztah vlastně i k animované tvorbě. Japonci totiž v podstatě nerozlišují animaci a reálný film. Oni se dojmou úplně stejně u kresleného filmu. Já když jsem učil v Japonsku, budu tam učit teďka znovu v září na univerzitě krátce, tak 25letý holky se rozbrečí nad komiksem stejně jako nad hraným filmem. A už to vlastně, oni se na té cestě smějí, ukazují si na figury. Maskér Jakub Matuška je ctitel baseballu, jsou tam vlastně i nějaké malby, které... A to je docela zajímavé, nevím, jestli to stihnu říct, máme málo času. Ne, nemáme, povídejte. Ale je tam třeba úžasná scéna od Maskéra, což mě úplně dojalo, že náš nadhazovač vyautoval nejslavnějšího japonského pálkaře, který je nejlépe placeným sportovcem světa. A vypálkoval ho člověk, který je v civilu elektrikář. Který má přezdívku elektrikář. A elektrikář vyautoval člověka, který bere několik milionů dolarů měsíčně. A to tam je namalovaný a na to Japonci reagují. To je dobře. Povídáme si s designérem a sochařem Rony Pleslem. Sochař, designér Rony Plesl, můj dnešní host. Já ještě vlastně v tom Japonsku zůstanu, respektive řekněte mi, jak dlouho jste tam zůstal vy, jak dlouho jste tam zatím teď byl, kolik času jste tam teda byl fyzicky? Já jsem se tam měl podívat někde v říjnu minulého roku na pavilon, což ještě vlastně bylo angažmán od Vysoké školy umělecko-průmyslové, kdy jsem tam vlastně dohadoval své učení v Tokiu a vlastně jsem ani nebyl ještě angažován a ze svý vlastní vůle jsem se jel podívat na rozestavěný pavilon. Strávil jsem tam asi 10 dní. A potom jsem při instalaci byl asi 14 dní v Japonsku, takže zatím jsem tam strávil v podstatě nějaký 3 neděle a budu tam teďka znovu v srpnu a září, kdy tam budu učit a kdy se asi ještě zase pojedu podívat do Osaky. My bychom možná ještě mohli říci, že 24. července je Český národní den, právě věnovaný ke dni výročí narození Alfonse Muchy, to jenom možná, že taky ještě patří k tomu expu. To znamená, nějaký čas už na posouzení toho Japonska máte, ptám se, protože vy jste vždycky byl a jste milovník Itálie, až tak, že jste třeba chtěl inspirovat způsobem života, nebo tam třeba i být, i jste tam byl, mluvili jsme o tom minule, o té Itálii. Jaké místo ve vašem srdci či mysli má teď Japonsko nebo mít může? Budete tam učit, tak asi vás úplně neodradilo. Japonsko má velké místo, ale úplně jiné místo než Itálie. Itálie je bezstarostnost, Itálie je jdeme na víno a na všechno se teď vykašlem. A Japonsko je přesný opak. Japonsko je o tom, že i v těch nejkrásnějších chvíli, té nejhlubší, kdy máte radost krásy a ze života, tak myslíte na pomíjivost a umírání. Japonci tomu říkají monono aware, což vlastně v podstatě v přeneseném významu znamená něco jako úžas z krásy a úlek z pomíjivosti zároveň. Jakože to tam v tom klima na vás víc dolehne? Ne, to taky, protože to vidíte na každém kroku, obrovskou uspěchanost, nebo spíš obrovskou jako až přehnanou pracovitost, obrovská nemožnost se uvolnit, nebo když se Japonci uvolní, tak se uvolní až jako hystericky, to asi známe, že to nebudu rozebírat. A monono aware je vlastně něco, co vás fascinuje a co já mám i rád. Možná to znáte a v umění to je možná jedna z nejsilnějších věcí, že se díváte na krásný film, na krásnou ženu, na krásný obraz a zároveň si uvědomíte třeba, že tady už nebudete, nebo že tady není někdo váš blízký, kdo by to chtěl vidět, nebo koho byste chtěli, aby to viděl. A to je vlastně to, co na umění je nejkrásnější. Přijdete do Sistínské kaple a teď se podíváte nahoru a vidíte ty u Michelangelovy fresky, vzpomenete si prostě na všechny filmy, na teďka prostě Papežovu volbu a tak dále. A zároveň si říkáte, kdy se zase vrátím, budu tady ještě někdy.
A to je to mono no aware. To je to, co Japonci, to jsou ty sakury, které rozkvítají jenom 5 dní, 4 dny, my máme na zahradě tady u Haneského kláštera a ta sakura strašně rychle odkvete a strašně rychle je smutná a už musíte čekat zase rok. A to je mono no aware. Přesto přemýšlím jak člověk, který přirozeně tíhne obrazně k Itálii, chci říct, je mu blízký styl v Itálii, jako co nachází, nebo jak může se vlastně přehrát na to vlastně opačné, v něčem opačné Japonsko při představě, že tam budete učit. Je to, jako, představujete si to? No právě to, ono to k životu patří, že jo? Protože abyste měli radost a dokázali se uvolnit, tak musíte znát i tu druhou stránku. Musíte prostě vnímat nostalgii, vnímat, jako i Itálie to má, Michelangelo Antonioni a prostě Fellini. Tam je radost, tam je erotika, tam je férie života a zároveň tam obrovská pomíjivost. Takže tohle na umění já mám nejradši a to Japonsko mi v tom hodně pomohlo a mám ho za tohle rád. Když ho tu máme jako jakýsi leitmotiv, konec konců to Japonsko možná víc než jenom Expo, celé to Japonsko. Až se teď vrátíte učit zpátky na Umprum, budete, myslíte, trošku jiný po té zkušenosti a naopak, až budete učit v Japonsku, i tam cítíte, že možná budete muset učit jinak? Ptám se všemi směry na jinakost v této vaší profesi. Myslím, že budu. Asi s tomu přispělo i moje 60. A že myslím si, že jsem klidnější, dokážu se víc zastavit, dokážu si víc uvědomit právě tu pomíjivost a myslím si, že dokážu být klidnější a víc vnímat všechny polohy života, nejenom tu jako rychle musíme tohle zlepšit, musíme tohle udělat, nemusíme vůbec nic. Nejdůležitější je jít nějakým způsobem do hloubky a to nám potom pomůže, že nemusíme ani tolik spěchat. Takže se třeba nebojíte, že by tam na vás ten jejich tep rychlosti jako třeba přelezl, skočil? No, tak určitě ne. Samozřejmě já už mám dneska i přátele v Japonsku, tady učil vlastně můj kolega z japonské univerzity, velice pozitivní člověk, pořád usměvavý. Je to neskutečný, že já, když jsem si půjčil loni vilu v Toskánsku a pracoval jsem měsíc v Toskánsku, tak on pracoval v Karaře, v těch samých mramorových vlastně mramorových dílnách nebo na zpracování mramoru, kde pracoval i Michelangelo a já jsem za ním měl do Carrary, takže setkání českého profesora, japonského profesora v Carraře loňského roku bylo, jedli jsme spolu prostě úžasný jídla a pili jsme víno a to je krásný život. To je vlastně asi úplně nejlepší prolínání všech kultur a poloh života. Povídáme si s designérem, sochařem Rony Pleslem. Povídáme si s designérem, sochařem Rony Pleslem ještě malou chvilku na Dvojce. Vy jste mi tu Rony prozradil, když jsme se zdravili na začátku, že 2 velká vaše témata jsou náboženství a erotika. Ostatně k Itálii to patří. Věřím, že i nějakým způsobem k Japonsku, jenom tam jsem nikdy nebyla. Jak se to projektuje, tyto vaše 2 touhy teď do vaší práce? Projektujete celý život se to projektuje. No, celý život možná ne, ale v posledních letech určitě. Ono, to jsou takové věci už asi na delší debatu, ale surrealismus jako umělecký směr je setkání deštníku a šicího stroje na operačním sále. Takže tyhle ty souvislosti jsou i mezi erotikou a náboženstvím. Když si vemete roucha náboženská, když si vemete náboženský propriety, tak vlastně zjistíte, že oni ty erotický nejsou tak daleko od toho. Protože je to nějaká glorifikace něčeho, je to něco prostě, nějaký tajemství, něco neuchopitelného, něco tajemného. A oni ty věci jsou spojený formálně, ale i duchovně. Pro mě je to hádala se duše s tělem. Je to něco, to zpívá Hudka v jednom songu, kdy vlastně chcete žít správně, chcete žít vlastně nějak morálně a tak dále. A něco vás trhává, něco vás někam strhává zase na zem. A je to vlastně nádherný souboj, který je nekonečný, který stáhne světem uměním, světem života. A to napětí mě baví. A baví mě i ty formy kolem toho. No, máte teď momentálně nějaké dílo, které by bylo, řekněme, jako součtem této rovnice? Nebo více erotické, více náboženské? Asi spíš součtem, jak jste to řekl. No tak mám jich hodně, nevím, jestli je můžu říkat do rozhlasu, ale... No, myslím, nějaký aktuální. Můžete říct své dílo? No, tak to není reklama. To. Jsou to sochy, obrovská kytice křišťálová, která má ale jenom jeden kvítek a to je ženský klín. To je přece krásný. A ten je tam skrytý a není úplně viditelný. Takže ty věci jsou takhle skovaný.
vyjadřují nějakou úctu k ženě, nějakou lásku, erotiku, ale jsou vlastně tak postavený, aby měli i to fluidum nějaké načasovosti a ne vulgárnosti. Já myslím, že to je krásná tečka našeho povídání, že lepší kombinaci dvou důležitých věcí v životě jsme si nemohli přát, tak ať vám dobře dopadne Expo a hodně štěstí studentům a vám, až budete učit v Japonsku i u nás. Děkuji moc za pozvání, hezký rozhovor. Děkuji. Naším hostem byl designér, sochař Rony Plesl. Blízká setkání. Každý všední den po 11. hodině na Dvojce nebo na webu dvojka.rozhlas.cz. Dvojka uvádí Blízká setkání Terezy Kostkové. Se spisovatelkou a ano, jak se s oblibou u nás říká, královnou české krimi Michaelou Klevisovou, a já to říkám teda obzvláště ráda, protože jsem její velká faninka, tak si rozhodně nepovídáme poprvé a podle její tvorby určitě ne naposledy. Ovšem dnes to bude mít takový možná malinko mystičtější nádech a naše blízké setkání z jistého důvodu bude ještě o kousek bližší než obyčejně. Doufám, že jsem vás dostatečně napnula a budete podobně napnutí, jako když čtete její nejnovější knihu Letní slunovrat. Tak já možná začnu tím prvním mystickým. Jestli se nepletu, Míšo, je to vaše 13. detektivka? Nedávno jsme se toho dopočítali se čtenáře na besedě, který se mě zeptali kolikátá, já nevěděla na první dobrou. Je 13. A Letní slunovrat je také něco, co se u vás jako pohanský zvyk objevuje poprvé ve vaší detektivce? Já bych řekla, že ano, ačkoliv mám jednu skandinávskou, kde se ten slunovrat velmi slaví ve Skandinávii, tak já jsem o něm ještě nepsala. Tak dnes se dozvíte, jak a o čem psala a v čem všem novém je 13. detektivka Michaely Klevisové. Dnes na Dvojce. Spisovatelka detektivek Michaela Klevisová je můj dnešní host a já vám rovnou přeju hezké dopoledne. Hezké dopoledne. Já myslím, že vyjmenovávat všech 13 knih teď hned nemusíme. Možná bychom mohli připomenout, že máte také jednu knihu, která není detektivka, vidíte? Mám Prokletý kraj, což ano. je vlastně román z Pošumaví. Ale v knihkupectvích ho stále tradičně zařazují do regálu detektivka kvůli mému jménu. Možná proto, aby lidé po něm sahli, protože jdou za vámi s detektivkami. Vidíte, ale možná Prokletý kraj má nějakou souvislost s tím nejnovějším románem, s Letním slunovratem, nepletuli se, tak jsou to jižní Čechy? Jsou to jižní Čechy a pak ještě taková trošku tajemná atmosféra. Jižní Čechy jsou pro vás tak tajemné, nebo čím to, že když tajemno, tak jižní Čechy? To bude spíš náhoda, že mi to tam padlo. Na druhou stranu jižní Čechy mám hodně ráda a dobře je znám. Jezdila jsem tam s mámou a s babičkou na takové dámské prodloužené víkendy, leta. S přítelem jsme jezdili na hrad Landštejn, paní Kastelánce tam spát do hradního příkopu Podstan, což bylo taky takové, jako mělo to hodně atmosféru. Je to tajemno, ano. Jo, takže se mi to tak spojuje v hlavě vlastně. My si dnes budeme povídat trochu a kolem, nebo ten leitmotiv bude tedy Letní slunovrat, nejnovější román. Už jste četla recenze? Čtu tak tu a tam, co i lidi píší a píší hezky. Píší moc hezky. I recenze jsou moc hezké. A já byla velmi napnutá, protože tam není můj stálý hrdina, vyšetřovatel Bergman a já jsem si říkala, jak to lidi vezmou, jestli jim nebude chybět a jestli nebudou kritický. Dobrý. To mě velmi zaujalo, protože mě vlastně vůbec nenapadlo. My za chviličku odtajníme tu naší blízkost pro toho, kdo by nevěděl, ale ještě to nechám teda spát. Nicméně, když už jste to nakousla, mě vůbec nenapadlo, že byste mohla mít obavu, jestli knihu přijmou, když se změní vyšetřovatel, nebo že by mohli mít výhrady na besedách. Pak jsem se dočetla, že ano, že je kolem Bergmana diskuze. To mě vlastně vůbec nenapadlo, že někoho, kdo neexistuje, budou lidé vlastně tak probírat. Jo, je to pravda, on vlastně z toho Bergmana, on vystupoval ve všech předchozích detektivkách a on se z něj stal takový jako kultovní hrdina pro ty čtenářky, které o něm na besedách mluví, jako kdyby on žil. A oni se mě ptají, jak se teď dělá Bergman a prostě opravdu, a teď mi říkají, že by ho chtěli mít doma jako partnera. A já jsem si právě, když vím, jak jim úplně září ty oči, když o něm mluví, tak jsem se bála, co řeknou, až se dozvědí, že v nové knížce není. No, ale ty ohlasy na vyšetřovatelku té nové knihy jsou velmi pozitivní. Tak my ji představíme. Nová vyšetřovatelka se jmenuje Tereza Fabiánová a Míšo, asi byste měla říct, aby to nebylo zaujaté a střet zájmů. Proč je ta naše blízkost a to dnešní naše blízké setkání o něco jiné než všechna předchozí? Co se na minulém změnilo a co vy jste opravdu dotáhla do zdárného konce? Tak řekněte něco o Tereze Fabiánové. Tak
Tak já měla vymýšlenou hrdinku, ženu, kriminalistku. Chtěla jsem si vyzkoušet psát z pohledu ženy, ale já jsem si ji neuměla představit. Pořád jsem si říkala, jak ona vlastně vypadá, jaké má charisma, co z ní vyzařuje. A ve fázi, kdy jsem tohle promýšlela, tak jsem byla tady u vás na rozhovoru o blízkých setkáních. A po rozhovoru, když jsme si povídali, když už bylo jako vlastně offline, tak jsem na vás najednou koukala a říkala jsem, ona tady je, to je ona, tady je živá moje vyšetřovatelka. Teď samozřejmě se mi to vlastně bude obtížně možná klást ta otázka, ale musím se na to zeptat, co to teda ve mně způsobilo, co to je za vlastnost, nebo jak na vás působím? Pro posluchače možná opravdu zajímavé, že se moderátor ptá na sebe samého, na předlohu. Co jste tam potom do té role chtěla dát? Co bylo to, co jste sledovala? Jakou jste chtěla Terezu mít? A já vám to z nějakého důvodu evokovala. Tak já jsem chtěla, aby to byla žena, z které vytvoří taková určitá noblesa a takový jako šarm, vlastně sebejistota, která ale pramení zevnitř a není nějak okázala. Člověk, který si na nic nehraje, a je prostě takový, tak prostě noblesný, já bych to měla říct jedním slovem, protože i Bergman je vlastně takový, velmi jako takový slušný, noblesný, charismatický zároveň. A já jsem viděla najednou tu ženu vlastně, kterou chci vidět. Já vám za to moc děkuju, samozřejmě děkuju za krásná slova, když jsem to četla. Já samozřejmě jsem měla pocit, že by mě třeba bavilo jí hrát, nebo měla jsem pocit, že je to někdo, s kým bych se mohla stotožnit, což je vlastně fajn pocit. A možná je na tom příjemné to, že to není někdo, kdo je, protože je žena, že musí být vlastně drsňačka, chodící v teplákách nebo střílící z kouty prokletě nízko. To byl váš záměr vlastně zachovat jistou ženskost? Právě, to bylo přesně ono, že já jsem chtěla mít hrdinku, která nebude prostě ta drsňačka potetovaná v kožené bundě, jezdící nějakým rychlým autem v soukromí a trousící zprostá slova a podobně. Já jsem chtěla opravdu ženu, aby to byla kriminalistka a zároveň žena, která je ráda tou ženou. Vůbec nevím, jestli taková postava je někde v krimi literatuře, protože oni opravdu jsou většinou spíš takové mužné, ty kriminalistky. A já doufám, že se mi to povedlo. Přitom ne vždycky je potřeba jenom těch archetypálních rysů mužnosti. Zrovna ve vaší detektivce, ve všech vašich detektivkách je dost potřeba spíš vlastně přemýšlivost, soustředěnost, možná pozornost na detail. Určitě, je to tak? Určitě je to tak. Já se snažím, aby to bylo všechno spíš té rovině, že my musíme zapojit mozkové závety, když čteme a jdeme s tím kriminalistou, ano, který v nás musí budit obrovskou důvěru. A vlastně takovou jistotu, že on to vyřeší, že je to prostě slušný, schopný člověk na svém místě. Já se vám taky musím přiznat, než vám posluchači zahrajeme, že v půlce četby jako čtenářka, když už jsem teda pochopila, že jsem i ta vyšetřovatelka, jsem se snažila na ten román přijít. Jestli jsem na to přišla nebo ne, to vám teď hned neřeknu, ale za chviličku se budeme povídat dál se spisovatelkou Michalou Klevisovou. Už chvíli je na pultech nejnovější detektivka Michaly Klevisové. Letní slunovrat, o něm si povídáme. Ano, prozradili jsme, že jsem se stala jakousi inspirací pro její první, teda vyšetřovatelku Terezu Fabiánovou. Já u toho ještě vteřinu musím zůstat. Já myslím, že je to vlastně moc zajímavý pro mě se na to ptát. Vy jste si třeba něco o mě, já nevím, googlila, zjišťovala nějaký detaily, abyste je použila, nebo vám stačil jenom teda nějaký dojem, řekněme teda nějaké ženskosti, kterou jste tam chtěla vnést? Mně stačil jenom ten dojem. Já jsem si říkala, ne, já budu pracovat s tím, co vidím, co vnímám. S představivostí. S představivostí jsem taky hodně člověk jako emoční, že vnímám třeba emoce druhých lidí, nějaký to jejich vyzařování. A tak jsem si říkala, to mi prostě stačí. Já tady mám toho člověka, který si myslím třeba, že nějaký je, a já si ho budu prostě představovat jako tu svoji hrdinku. Takže to je jedna z prvních vět, kdy jistá sousedka řekne: Terezo, vydržte, já vám hned donesu štrůdl. To jste si negooglila, že nejvíc ze všeho miluju štrůdl? Ne. Já říkám, tyjo, ta se připravovala. Říkám, Michala se tak připravovala, ona ví, že miluju štrůdl. A to je fakt. No, takže to je jako drobný detaily. To je prostě ve vesmíru asi. Tak jo. Tak to je takový malý drobný detail, který můžou samozřejmě posluchači posoudit sami, až budou knížku číst. Není zdaleka jenom o Tereze, a dokonce ta přichází až později na řadu. A my dlouhou dobu jsme někde jinde a dokonce v jiném čase. Když jsem četla jednu z vašich recenzí, na kterou jsem se ptala, tak tam ten recenzent přiznává, že si musel udělat mapu vztahovou. I já ji zvažovala, ale udržela jsem jí teda tu pavučinu. Měla jste vy nakreslenou vztahovou mapu? No taky neměla, já to mám všechno v hlavě, já jsem prostě takový chaotik, nesystematik, já kdybych si udělala vztahovou mapu, jak někde ztratím určitě.
Takže spíš opravdu lovím v té své hlavě. Ale tím, jak to píšu, jak to musím vymyslet, tak je to docela hluboko vryté všechno do té paměti. Takže se mi nestává, že bych zapomněla, kdo je kdo. Vy se často přiznáváte k tomu, že vám postavy různě ožívají, nebo že si dokonce řeknou o to, zda budou či nebudou vrahem. Tady jste měla jasno v tom, protože ta událost je velice propletená z minulostí a i mezi těmi vztahy v té vesnici tím nic neprozrazujem. Vztahy bývají propletené. Tak měla jste jasno, nebo si něco o něco řeklo v průběhu? Byli tam vlastně 3 kandidáti na pozici toho pachatele, což já mívám většiny knížek, že ano, na máte začátku, většinou tu trojici. A tady já jsem si myslela, že by to mohla být spíš jedna z nich a postupem času jsem až přešla k tomu, že vlastně ne. To se mi stává. Takže nebyla jasná ta postava, která to potom ve finále je, tak ta nebyla evidentní. Nicméně ono vlastně už v okamžiku, kdy se najde ta oběť a úplně přichází na scénu poprvé ten vyšetřovatel, tak v tu chvíli já už musím naprosto jistě vědět, pak už to nezměním. Tam už víte. Tam už vím. Já jenom tak, když to rozehrávám, tak mám ještě čas v těch prvních třeba 4 kapitolách. Už mi tam ožijou, už mají ty svoje hlasy tam. A oběť máte jasnou na začátku? Oběť jo, ta je jasná vždycky. To je. Jasně. No, takže, ale chce to chvilinku čas. Já mám pocit, kdyby se z nich stali skuteční lidi teprve, když o nich začnu psát a najednou si říkám, hele, tady tomu to nesedí vlastně. To je zajímavý. Vy píšete, že tam samozřejmě nejsou žádné podobnosti větší, než kterou jsme přiznali a jak víme, ani štrudl jste si negooglila, takže opravdu tam nejsou žádné jako na to přípravy. Nicméně ta vesnice, vy ji popisujete tak nádherně, tak detailně, že já mám chuť tam jet, ani ta vesnice neexistuje. Ta vesnice neexistuje, ale já si myslím si, že těch jeho českých vesnic s touhle atmosférou bude strašně moc. Je to inspirované několika skutečnými vesnicemi, které já tam znám. Ale opravdu se snažím tu jednu konkrétní vesnici tam nedávat reálnou, protože je to většinou malá komunita, malinká vesnice, kde se všichni znají a bude úplně jasný, ano, tohle je hospodská, ano, tohle je moje sousedka, tohle je můj strejda, jo. A pak ty obyvatele té vesnice se obávám, aby se na mě nesesypali, že vlastně je všem jasný, že jsem tam z nich udělala blbce. No hlavně by se tam, tak to jste tam neudělala z nikoho, já myslím, že to velmi prokreslené postavy. Ne, určitě ne. Hlavně by tam začali všichni jezdit, že? A navíc. Zažila jste to někdy, že jste četla knihu a jela jste se na to místo podívat? Zažila jsem, že jsem chtěla. Ano, nakonec jsem to nedotáhla do konce, ale Kamila Lackberg, švédská autorka detektivek, tak píše z městečka Fjällbacka u moře. A já jsem si opakovaně říkala, hele, tam to je tak hezky popsaný, že bych tam jela, ale neudělala jsem to, ale věřím, že spousta jiných ano. Takže, a nebudu, jak psala Katka Tučková, Žitkovské bohyně, všichni tam hned jeli. Tak v podstatě nechci asi nikomu zničit ten klidný domov taky. Tak ale kam všichni mohou jet, až dočtou vaši knihu, je určitě Jindřichův Hradec, odkud je vyšetřovatelka a aspoň odtamtud mohou objevovat inspirované vesničky. To ano. Povídáme si se spisovatelkou Michalou Klevisovou. Velmi často se pro psaní svých detektivek i pro svoji 13. knihu Letní slunovrat Michala Klevisová nechává vést svou intuicí. Přiznala, že ani můj štrůdl oblíbený si negooglila, je to všechno intuitivní, postavy si říkají o to, čím budou a nebudou. Ale přesto některé věci zjišťovat a googlit musíte. Obzvlášť možná pohanské zvyklosti, protože téma pohanství a letního slunovratu je opravdu velkým leitmotivem a velmi detailně a přitažlivě popsané. Tak tam mě pojďte vzít, jak tahle příprava vypadala. Tak to byla velká hora práce, protože pravda je, že já jsem si vymyslela knížku o pohanských zvycích, pohanských tradicích, rituálech, ale nevěděla jsem o tom zhola nic. A proč jste to teda vymyslela, když jste o tom nic nevěděla? Tak to ke mně taky přišlo. Úplně ke mně ty motivy většinou přicházejí, že najednou přijde nápad, tak to blikne. A já jsem jako dítě jezdila úplně jinam do západních Čech, do vesničky, kde poblíž byly v lese takové balvany. A říkalo se tam, že jsou to pohanské kamenice, jim říkalo, a že tam za dávných časů probíhaly nějaké pohanské rituály a že dodnes ty balvany vyzařují energii, že k nim lidé chodí a cítí vlastně tu sílu z nich. A mně to najednou tak přišlo, jsem si říkala, to se úplně hodí do té detektivky, aby tam něco takového bylo. A teď jak to ovlivňuje lidi, kteří žijou poblíž a od malička slyší tyhle povídačky od svých babiček o tajemných balvanech, které mají nějakou určitou moc.
A tohle jsem si vymyslela, ale nevěděla jsem vůbec nic, než v lese existují nějaké kameny a říká se, že jsou pohanské. Takže se mi to začalo nabalovat ve fantazii, od toho přišel vlastně ten letní slunovrat, ta oslava, to všechno vzniklo v návaznosti na to, že na začátku stály ty tajemné kameny. Ptala jste se nějakých lidí, kteří třeba buď to vyznávají tyto tradice, nebo je studují, historici, znají je kdokoliv, anebo jste si teda četla, hledala, putovala i dokonce někam? I jsem putovala, četla jsem si, sehnala jsem si v knihovně docela těžko dostupné knihy o tajemných místech v Česku, o vlastně místech, z kterých údajně vyzařuje nějaká ta zemská energie. A opravdu taková kniha teda existuje? Jak se jmenuje? Tajuplná místa Čech. A je tam vždycky přímo, tajuplná místa na Šumavě, tajuplná místa západních Čech. A vždycky jsou to ty vlastně hlavně balvany a různé křížky v lesích a prostě nějaká místa, která údajně, že třeba postavili křížek, protože tam sála nějaká zemská energie a píše to pán, který tvrdí, že vlastně to vnímá. Já musím přiznat, že já teda nevnímám nic, já jenom vnímám, že se mi na tom místě třeba líbí. Nejsem úplně ten typ, že bych vlastně tohle doopravdy dokázala prožít. A jela jste si na nějaké takové ale místo? Jela. Viděla jsem například, jsem se vrátila na to místo z toho svého dětství v těch západních Čechách, to jsou kameny, říká se jim bába a dědek a jsou v lesích u městečka Žihle. Takže to jsem všechno objela, hodně jsem četla a vlastně vnímám jako výzvu umět popsat zážitky a pocity lidí, kteří třeba prožívají něco, co já jsem nikdy neprožila. To si myslím, že spisovatel musí umět. Nebo měl by to umět. A co proto děláte, aby vám to šlo, když to právě není vám blízké, neděláte tyto rituály? Já si myslím, že mě pomáhá obrovská empatie. Já vlastně s kýmkoliv mluvím, tak já jsem schopná vlastně prožívat to, co mi on vypráví třeba, nebo prožívám vlastně jiný lidi, dokážu se opravdu do někoho vcítit a dívat se jeho očima. Takže já jsem si tady představila, že jsem člověk, ano, který tohle tomu připadá opravdu, jako že to cítí, že vlastně vnímá ty energie. A tak jsem si představila, že jsem ten člověk a opravdu najednou jsem měla pocit, jo, to musí být takhle, to prostě takhle, tohle asi cítí ten člověk. A bavilo mě na tom objevovat něco, co já jsem do té chvíle vůbec neznala. Bylo to taková dobrodružná výprava do časů pohanství a do myslí lidí, kteří dnes vyznávají toho pohanství. Když potom dopíšete tu knihu, opustíte to téma, opustí vás i to, co vám to jako přinášelo, v čem jste žila, nebo vám něco zůstane? To znamená, najednou se třeba jinak díváte na místa, nebo máte chuť, já nevím, slunovrat oslavit, dávám teď opravdu jenom jako ledabilý příklad. Prostě, jestli ve vás zůstává stopa toho románu, který jste napsala. Vždycky něco zůstane. Teď třeba vnímám kameny v lesích jinýma očima a když přijdu k nim a už vidím, aha, tady jsou ty misky vlastně, z kterých oni věštili tu budoucnost z vody napršené do těch kamenných takových prohlubní, oni tomu říkají misky, tak z toho chodili třeba věštit budoucnost, jo, a teď takový žlábky tam jsou a teď se vlastně ty pohané údajně tam prováděli nějaké rituální oběti a že těmi žlábky odtékala krev. A to jsou věci, které člověk jako nevidí normálně, když jde, ale jakmile už tohle jsem si jednou přečetla, tak jdu a říkám, aha, tak tady. Já už mám vlastně úplně pocit, že jste začala číst ten román, protože takhle přesně začíná, takhle přesně popisujete těmi balvany vlastně svoji knihu. Která postava z těch všech, nebych je tam opravdu hodně, by pro vás byla ta stotožnitelná? Tak pro mě opravdu je to vaše Tereza, opravdu se vám to povedlo. Pro vás, která by to byla? Pro mě je to taky Tereza tentokrát. Tentokrát ono asi i tím, co ona zrovna prožívá. Já jsem do ní dala hodně ze sebe vlastně do jejího osudu v té knize, který nebudu úplně ano, vím, ale ten leitmotiv, řekněme, jistý osobní, emotivní, neúplně šťastný leitmotiv v danou chvíli, ale se životem, do života patřící, tak teď jsme to hodně napnuli, musíte přečíst, tak ten je vám blízký, ten jste potřebovala popsat jako svůj. V podstatě jsem se i potřebovala z něčeho vypsat. Je takhle čerstvý? Až tak ne úplně, ale i tak vlastně bylo to něco, co jsem si říkala, o tomhle já něco vím a vlastně možná mi i pomůže, když budu o tom psát. Takže nikdy předtím jste o tom nepsala? Nikam jinam jste takhle tuto emoci nevnesla. A byla mi blízká vlastně i svou povahou, svou osobností, tím, jak je vlastně vnitřně silná, ačkoliv si dějí nějaké věci, takže ona tu sílu hledá v sobě, což já dělám taky. Ano. Takže tím. A pak tam mám ještě koňařku Vlastu,
což je starší paní učitelka, která vede jezdecký kroužek a ta je mi blízká, protože já jsem taky koněřka. No, já jsem čekala, kdy tam ty koně dostaneme. Já jsem netušila o té předchozí události, ale koně tam opět nechybí. Je nějaká z vašich 13 knih, kde koně nějakým způsobem nemáte? Tak já si myslím, někde asi nejsou. Vím, kde jsou. Jsou v domě na samotě. Ano. Tam jsou. Objevují se. Asi možná zmizela v mlze ze severního Norska, tam tak nejsou. Možná, tam už je na ně moc zima. Že vám ani neproběhne na horizontu, jo? Tam si myslím, že ne. Protože na to jsem myslela, že se vám všude aspoň maličko někde objeví kůň. I tady není nejdůležitější, myslím jako ve smyslu hlavního příběhu, ale je vele důležitý v příběhu Terezy. Je to tak. Tak i já vám za ty koně děkuju, že tam jsou. Povídáme se spisovatelkou Michaelou Klevisovou. Já se domnívám, že ještě jednu věc si Michaela Klevisová, můj dnešní host, spisovatelka, autorka nejnovější knihy Letní slunovrat, musela chystat, zjišťovat, když možná jste, Míšo, tak kovaná, že už to víte a umíte. Ale to jsou ty metody vyšetřovací. Některé jsou velmi detailní, já některé vůbec neznala a to jsem fanda detektivek. Jako například to, tak tím asi nic neprozradíme, jedna z těch technologií je to vyšetřování třeba bakterií z vody v rybnících. To jsou fascinující věci, takže věděla jste nebo pátrala? Tohle jsem nevěděla vůbec, právě jsem pátrala, potřebovala jsem zjistit, jak se vlastně vyšetřuje, když ta oběť se nachází třeba v blízkosti vody nebo ve vodě. A objevila jsem toto, co tam popisuju, vlastně jmenuje se analýza rozsyvek. To je neuvěřitelný. A mě hrozně baví se do toho nořit. Vlastně já mám doma skripta kriminalistická, hledám si diplomové práce, různé studie vědecké a tady jsem objevila docela rozsáhlé vědecké studie na téma, co se dá všechno zjistit z vody, která se najde v plicích třeba nebo v těle. Je to hrozně zajímavé. Já se od toho musím jako vnitřně udělat si odstup, odstřihnout se od toho, protože jsem jako hodně citlivá a nesmím si představovat nějakou tu mrtvolu a že toto, jako já si to fakt nepředstavuji. A já jsem vědec, který teď zkoumá opravdu ty bakterie a to si teda užívám docela. A když případnou mrtvolu potom popisujete, to se asi té empatii ve smyslu teď, nemyslím pocitu, ale té představivosti asi neubráníte. Neubráním, ale opravdu já se snažím najednou tím, jak obvykle jsem velmi empatická a já si v tu chvíli úplně, já se opravdu udělám, se mnou to nehne. Já si opravdu udělám, tak tohle jenom musíš popsat teďko a je to všechno vymyšlený, opravdu tohle se fakt nestalo, nemusíš se do toho vžívat, není potřeba. Dostane se vám to potom někdy do snu? Může se vám zdát váš vlastní obraz? Naštěstí ne. To ne, to opravdu asi si udržuju takový ten profesionální odstup. Říkal mi jednou můj kamarád, pan doktor, že to má přesně stejně, že si musí udržovat, že se do těch pacientů svým způsobem vžívá, ale jenom do jisté míry. A protože se nemůže zhroutit vlastně z jejich osudů. A shodli jsme se, že to máme úplně stejně. Jste už hodně jiná od napsání první detektivky, jako autorka, jako spisovatelka. Píše se vám jinak, lehčeji, komplikovaněji. Cítíte svůj vlastní vývoj? Je to trochu jiné. Já jsem na začátku nevěděla, jak na to. Já jsem jenom věděla, že chci napsat detektivku, ale tu první jsem psala 3,5 roku, protože prostě jsem vůbec nevěděla, jak takové ty postupy vlastně, čím začít, a kde si hledat tyhle různé právě metody vyšetřovací. Tohle už mi dneska problém nedělá. Na druhou stranu zjišťuju, že čím jsem starší, tak tím míň toho dokážu napsat za jeden den. Takže ačkoliv dnes už mě to psaní živí, je to moje jediná práce, víceméně to ostatní jsou jenom takové drobnosti okolo, tak já vlastně píšu pomaleji skoro, než v době, kdy jsem vedle ještě měla stále zaměstnání a já vždycky říkám, čím to je, nebo možná si to můžu dovolit, tak nespěchám. No. A když se ještě vrátíme k tomu vyšetřování, nemáte k ruce žádného parťáka, jako má Tereza Fabiánová, Davida, kamarád, nemáte žádného vyšetřovatele na telefonu? Hele, Davide v uvozovkách, jak by se stalo tohle? To nemám právě. Já se bojím, že nějaký skutečný kriminalista by mi do toho moc mluvil. Zkusila jsem to při první knize, kdy jsem jí dala přečíst jednomu rodinnému známému, který byl kriminalista v důchodu a on mi tam řekl tak, hele, víš co, máš to technicky všechno správně, ale tady by Bergman vůbec nešel, on by vlastně byl už moc starý na to, aby vůbec šel do terénu, tady by poslal někoho jiného, on by vlastně seděl furt v kanceláři, dělal papíry a já jsem si říkala, bože můj, no, on mi úplně rozboural tu záplet. To my hlavně nechceme a vaše čtenářky nechtějí, aby to dělal někdo za Bergmana, no to je právě. Jasné. Když se vracím obloukem právě krásně k tomu, představili jsme Terezu, ale víme, že stále je Bergman, stále existuje, v představách mnoha čtenářek a čtenářů úplně živý. Co tedy právě teď dělá Bergman? Čeká, až dovyšetřuje Tereza, nebo se potkají třeba?
Asi se potkají. Já to doufám, že se potkám s Bergmanem. Myslím si, že se potkají se ob knihu. Aha. A teď píšu knihu, kde bude jenom Bergman, aby se nestýskalo jeho faninkám, takže to bude jeho další případ, který se odehrává v Beskydech, kde on už jednou byl, tak teď se tam vrátí a už je v plné práci, takže má teď plné ruce práce. Takže toho máte rozepsané. Mám Já vím, že vy rozepsaného. umíte hodně knížek. A máte rozepsanou ještě Terezu? Tu mám vlastně hodně rozmyšlenou už a myslím si, že tentokrát to udělám tak, že dokončím toho Bergmana, kterého jsem rozepsala při Tereze právě. Ano. Tak ho dokončím a pak se pustím do další Terezy. Ta bude teda opět z Jindřichohradecká, protože ona je tam místní. Ano. Takže nekončí Tereza. Ta nekončí, já mám pro ní vymyšlené 3 příběhy, tím neříkám, že budou jenom 3, ale 3 mám vymyšlené. Už víte s jistotou, ano. A ten další, kde by se měla trochu potkat s Bergmanem, tak ten bude vlastně takový ten hlavní motiv, tam bude taková ta turistika, tam chodí i ona sama je pěší turistka nadšená. Ano. Což jsem já taky, to je další styčný bod, ano. Tak a tam vlastně chodí, v tom jejím kraji chodí lidé po té stezce Českem a ten zločin se toho bude nějakým způsobem týkat vlastně. To zní krásně a napínavě. Tak ještě chvilinku si počkejme na to, jak dopadne naše blízké setkání se spisovatelkou Michalou Klevisovou. Když se stále točíme kolem jižních Čech a knihy Letní slunovrat od Michaly Klevisové, tak nemohu opomenout věnování Romaně. To bychom asi měli také odtajnit. Tak Romana je moje nakladatelka, Romana Přidalová. A ona na tom má obrovský podíl na tom, že já vůbec mám tolik knih vydaných. Je to člověk, kterému já jsem poslala ten svůj první rukopis, který jsem psala 3,5 roku a vůbec jsem si nebyla jistá, jestli ho někdy někdo vydá. A ona mi hned druhý den zavolala, že ho okamžitě chce. A tím mě povzbudila, to bylo úplně takový to první, čím mě povzbudila a nadále mi potom dodávala odvahu, protože já jsem si říkala, že ale to je takový práce a já mám svoje zaměstnání, nemám na to čas a měla jsem pochybnosti, jestli mám pokračovat. A ona mi říká, hele, piš furt stejně, dělej to tak, jak to děláš teď a ten úspěch se bude nabalovat jako sněhová koule. No a to byly prorocký slova, bylo to tak, takže já opravdu jí jako hodně vděčím. Ještě jedna z věcí patří ke každé knize v dnešní době nebo ke každé kvalitní očekávané knize a to je audiokniha. Už jsme si i zvykli, že myslím, že vždycky vzniká paralelně nebo záhy po tom, co knížka vyjde. Vy máte mnoho audioknih od svých knih a čeká vás i tahle a je to ten jeden z našich společných bodů, protože jsem teda byla oslovena, abych Terezu a nejenom jí, ale celou knížku načetla. Tím se netajím, protože o tom jistě budeme mluvit, až to načtu, já se na to moc těším. Normálně úplně lapidárně teď tady v blízkém setkání řekněte mi, Míšo, co byste mi poradila? Jak byste chtěla, aby k tomu ta herečka, která to má číst, přistupovala? Tak mně by se líbilo, kdyby to bylo takové vlastně jako civilní a zároveň procítěné. Tak, jak jsem to psala já. Jako já se snažím, aby tam nebyl nějaký patos, no, zároveň, aby tam byly emoce. Takže to je asi to hlavní. Se třeba rozlišují hlasem postavy? Když třeba malinko se jim najde nějaký charakter? Já si myslím, že to je hezké, když má každá, že je hned jasné tomu nemyslím měnit výšku, jako neanimovat, ale když třeba najít jako rys a barvu. Jo, to si myslím, že bylo hezké. Já se na to strašně těším. A dáte si když tak kafe, abychom se třeba shodli na tom, že čteme ty postavy podobně? Určitě. Tak to by bylo skvělé. Takže tak to jsme si malinko v éteru domluvili krátké rande. Ještě mi prozraďte, jak se píše, když už jsme začali úvodem, jak se píše vždycky ta noticka dozadu, aby se nic neprozradilo. Kdo píše? Píšete to vy, nebo vám to dělá nakladatelství? To mně vždycky přijde nejtěžší, aby to nikdo neprozradil a nalákal. Je to strašně těžký, píšu to já sama a dáme to práce skoro jak celá ta kniha. Protože přesně, co vlastně osloví toho čtenáře, co upoutá jeho pozornost, aby si řekl, jo, to je zajímavý, to si chci přečíst, ale zároveň, aby nevěděl, co se stane. Takže já to přepisuju 10krát vždycky. A pak, když už to odevzdám, tak jim ještě píšu za měsíc. Už se to někde publikovali, mám lepší. Míšo, ještě jedna věc patří k vaší profesi, nejenom sednout si psát, povídat si s postavami, jestli chtějí nebo nechtějí být vrah a podobně, nebo si povídat s interpretkou knihy, jak to cítí a necítí, ale je to prezentovat potom tu knihu. Já o vás vím, že vy to máte hodně ráda. Mě to strašně baví. Mě baví vyjít mezi lidi, nebýt pořád zavřená jenom doma s tím počítačem, ale vidět třeba besedy miluju v knihovně, kdy ty čtenářky mi říkají svoje pocity a dojmy. A jezdíte teď hodně, máte teď výjezdy, takže kam vás čeká třeba, nebo kde už jste byla? Teď jedu, nejbližší bude v Domažlicích a potom ve Zlíně.
A byla jsem Jindřichův Hradec samozřejmě, odkud je Tereza, tak tam jsem byla v den, kdy ta knížka vyšla a to bylo strašně krásný, tam byl úplně plný sál. Ty lidi místní si to tak berou, jakože teda je to jejich teďko, když se odehrává knížka tam, tak to mělo krásnou atmosféru. Čtete třeba i ukázky ze své knihy? Čtu. Ráda. Kousek jenom, já si radši povídám, já mám ráda, aby ty lidi mi kladli otázky a já jim řeknu všechno, co je zajímá. A pokud tady z té knihy, tak kterou vybíráte část, kterou ráda čtete? Já čtu úplný začátek, zrovna z téhle, ne vždycky, ale zrovna z téhle, kdy mi přijde, že to tak uvede vlastně na tu scénu, je to takové napínavé, tajemné, přijde mladý pár do nového domečku, ale mají od první chvíle takový zvláštní pocit, že něco nebude úplně. Takže nečete tu před 18 lety, toho Jakuba? To ne, tu první kapitolu. Tu první v současnosti. Ne prolog, ale v současnosti. Tam máme velký časový posun, je to tak. Míšo, a když neděláte ani jedno z toho, nepíšete, chvíli nevymýšlíte, co Tereza a Bergman, nepovídáte si na besedách, tak co děláte? Nejradši jsem v přírodě, kdekoliv, v lese, na horách. Miluju tury jako Tereza, v podstatě dlouhé tury přírodou, kdy opravdu jdu, není to na hodinku, ale na celý den. Opravdu mám ráda, když se opravdu hejbu a cítím to, že se hejbu. Vy jste vlastně napsala trošku sebe. V podstatě taky. Tomu rozumím. A koně, jak se mají vaši koně? Vidíte to? Vy máte koně Bergmana. Budete mít i kobylu Terezu? No to by mohla být. Teď čekáme hříbátko. No tak takže... ale. A víte, co to Tereska. bude? Víte, co to ještě bude? nevíme. Má teprve 2 měsíce vlastně kobylu. Mám 3 vlastně koně. Jsou to 2 kluci, 1 holka. Holka šla do chovu teď, takže čekáme. Takže pokud vyleze z bříška holka, tak by to mohla být. Mohla by to být Tereska. Vy to tím inspirujete. Jak často se vám podaří vyjet na koni tak sama? Ne až tak často, jak bych chtěla. Ale chodím, někde třeba jdu se jenom tak pomazlit, že jdu a ve výběhu mám koně a jdu se s ním prostě kontaktovat, nějakým způsobem s ním povídat a ňuchat. Ale vás si umím představit, že i jako kydáte hnůj, ne? Jasně, jako všecko, to ne, jako se nebojím. Miluji čištění třeba, protože to je takový ten blízký kontakt s tím koněm, kdy já ho drbu a je to o tom, že vidím, jako nespokojený, jak se mu to líbí, když ho podrbkávám, takže všechno se s ním užívám. No a nějaká výprava na sever? Finsko třeba? Letos se nechystá, já letos se budu opakovaně vracet asi do těch Beskyd, kde vyšetřuje Bergman, takže tam budu nasávat vlastně to prostředí. Já mám pocit, že vy jste už tak propojená s Bergmanem a teď už i nově s Terezou, jak kdyby opravdu žili. No je to tak, no, že já už dělám věci a v podstatě myslím na to, co by oni a je to tak. Krásný fantazijní svět spisovatelů, aspoň trochu na hodinku nám zavonil v blízkých setkáních a já doufám, Míšo, že to dokážu uvést v život, až přijde ten správný čas. Já se těším. Děkuji, že jste byl naším hostem. Taky děkuji. Blízká setkání. Každý všední den po 11. hodině na Dvojce nebo na webu dvojka.rozhlas.cz.